Budu si zahrát fotbal, ne? Ale viděl ne, bych neví. to dneska pěkně, ty vole. Ty vole, co to je? O co ne? O co ne? O co ne? Hovno, šlanci! Pojď za náma! Zár, Toj pojď za náma, jasný. Jdem na to! Jde to. <laughs> Dámy a pánové, dnes ve studiu, no ovšem, vítám vysportovaného 35. Hmm. Petra Švancaru. 35. Děkuji, tyvo, začínáte dobře už. Uh, Děkuju za pozvání, rád jsem přijal a samozřejmě přál bych si, kdyby mě bylo 35, by to bylo fajn. Uh, nicméně uh, je pravda, že teď jsem zubil nějakých, už teďka jsou třeba jenom na 15 kilech, uh, což jsem čekal, že se, se trošičku zavodním, protože pivo je svině a jím takový ty nedobroty. Takže děkuji i za to, že furt ještě relativně se snažím to držet, protože mám i jako náročnou ženu, co se týče tady toho, že mě pořád tlačí do něčeho, takže a děti. Takže rodina si to přeje, abych byl jako takzvaně na 45 let ještě celkem štíhlej. Takže budu to snažit se hlídat a ještě jednou děkuji za pozvání. No, my ti v tom pomůžeme, protože my vlastně spolu neděláme podcast poprvé. A viděli jsme se u stejné příležitosti dva roky zpátky. A nicméně tehdy jsme ti donesli chlebíčky. Dneska Aha. už by se to tolik nehodilo i kvůli tomu, co jsi říkal. Ale máme, máme jo, pro tebe vlastně. něco jiného. To by ti mohlo pomoct právě v tom udržet si tu dietu. Hmm. Super. To je všechno, no, Kdyby se ti to nechtělo jako rozsekávat mačetou, tak tady máš jako rovnou kokosovou vodu. Jo, hlouší A kokosový proteinový tyčinky. Hmm. Tak jo, kuci, no, tak vám, <laughs> vám děkuji. A, a, a kdyby tady nebylo tak těsnou, tak už jsem dávno palil. <laughs> <je>. <laughs> tak nám řekni, co to v tobě vyvolává za emoce. Podle toho výrazu asi nic moc příjemného. Tak pojďme si říct, že už je to, myslím, měsíc, co jsou tam pryč. Ještě abyste to jako by pochopili, tak třeba co se týče rozdělávání kokosusu, teďka bych řekl velký expert. To znamená, kdyby tady byla mačeta nebo prostě nějaký delší nůž, tak se takhle stačí párkrát do toho takhle jako pít, cvaknout, ono se to pak jako uh, rozevře, sám ten kokos a musí dávat bachať, z toho že ta voda, protože ta vlastně byla platná, jo? ono mm -hmm. to jako málo kdo ví. My jsme to třeba někdy na tom ostrově rozsekávali, uh, tak jak jsme to cítili a někde vznikla dírka, a pak jsme u modrých vlastně viděli, že oni to mají prostě tak jako uh, systémově dělaný, aby se to jenom naprasklo. To pak jako otočíš a do takového toho hrnečku sjedeš tu vodu. Takže to, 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 co to ve mně vyvolává, je to, že uh, to byla denodenní, dá se říct, aktivita, kterou jsme tam dělali a vlastně pak, uh, jak to rozděláš pak bez té vody, tak z toho takovým tím nožem dloubáš vlastně ten kokos, který pak vlastně celý den, já teda, protože jsem skoro nic jiného nejedl, skoro 40 dní, Vlastně denodenně, jakoby je to prostě snídaně, oběd, večeře, no, jako fakt už to jako nenávidím, nechci to ani jest, tady ty různé doplňky, co jste k tomu koupili, to jsou fajn, tady třeba k tomu je, jakoby čokoládová, jakoby tyčinka, takže to asi problém nebude, ale na rovinu, abych trošku odpověděl, co se týče kokosu, tak teďka všechno. Uh, by vynechávám, nebo prostě není to úplně můj šálek kávy. Není to tak, že by mě z toho bylo úplně zlé, ale nevyhledávám prostě tady ty různé uh, tyčinky, které jsou na benzinkách, nebo ty čokolády. Takže kokos uh, úplně to není můj, můj šálek kávy, i když jsem přistihl manželku, že teď koupila mysli s kokosem a docela mě je chutnalo. Já si do toho dávám ještě mé tam líko, mm. protože ty snídaně na fakt jako se snažím. Uh, tak nějak jako v úvozovkách je zdravěji, ne párky prostě a tak takže to jsem jako nějak zvládl, takže... Neposlal uh, si šípku. Ne, úplně ne, ale, ale tohle, tohle, tohle ve mně vyvolalo asi nejvíc, tohle, co jste mi dali, protože tohle bylo fakt denodenní zážitek, denodenní komunikace tady s touhle věcí a, a ono pak vlastně po nějakých 20 dnech už tahle věc byla i problém najít. To znamená, my jsme na začátku těch kokosů tam měli hodně, protože tam se pohybuješ v nějakém prostoru, já nevím, 500 metrů čtverečních, možná 700, nevím. Dál moc jít nechceš, protože jsou tam různý ty brouci a jaký, všelijaká havěť. A, takže se chodilo buď to v tomhle prostředí, anebo prostě k mořu. A... takže pak už třeba 20. 25. den jsme to měli celkem vyzbíraný, protože fakt každý potřeboval sněst aspoň třeba pět denně, jo, když, abys trošku jako něco aspoň měl v sobě a bylo to jako nepříjemný, no. Vlastně i ta stolice, to jsem už moc krát zmiňoval, je taková olejová, jo, takže prostě i ten kokos ve spolupráci s tou vodou, kterou jsme tam měli k dispozici, tak vlastně vytváří ten trávící systém takový všelijaký, že tě to přepadne třeba ve 4 ráno a, a vlastně valíš do toho moře, aby se prostě vykonal, jo. a trošku v tomhle tom mě ten ostrov zklamal, že tam nebylo nic jiného, jenom ten kokos, že tam nebyly třeba banány, pomeranče, nebo že bychom si tam mohli něco ulovit. Asi bychom si mohli něco ulovit, kdyby jsme byli možná víc odvážnější, ale, ale myslím si, že to člověk ani nechtěl tam prostě se mačetou prosekávat se mezi těma stromama, keřama prostě a možná se propracovat k něčemu, co by se možná dalo sněst, tak myslím si, že by to nikdo ani nechtěl, protože ty keře byly hodně ostrý, byly tam, byly tam různý takový bodl, bodl, bodláky, který prostě, když se škrábl, tak byly nepříjemný, doktora tam nemáš, takže ty vlastně trošku i bojuješ s tou energií, abys vlastně uměl na ty souboje, no. takže tohle byl denodenní zážitek, vlastně jsi byl rád, že jsi ho našel, a pak jsi ho nerad jedl, ty vole, tak si to přeber, jak chceš, prostě, no, ty jsi Myslím. našel potravu, kterou nesnášíš, no, tak, ale věděl jsi, že to je jediná možná snídaně, Jo, ty jako člověk, který posiluje, tak víš, jak to je, že prostě musíš si do sebe dát i něco, abys prostě měl nějaký, nějaký power k tomu, abys mohl něco dělat. No a tohle byla vlastně jediná možnost, protože nám se ty souboje o ty, ty lepší jídla nebo lepší odměny prostě dařit uh, vyhrávat, nebo nedařilo ne, ne, uh, vyhrávat, takže z tohohle důvodu uh, to ve mě zbuzuje trošku i nenávist vlastně, když se nějaký někdo přijde. Tak, někam to někam jsme rádí, neží, tak my to dáme do prýče, <laughs> to dáme to si to, si to, to, to do prdele, jak si můžu. <laughs> Dáváme to do prdele. Dáme si to na svačí No švanci, ale tak ty jsi tam měl trošku, měl stukový zásoby, ne? Když jsem přijel. Mm -hmm. Takže první, my to... první ze za začátku si myslím, že asi to bylo v pohodě, ne? že jako bys to snášel asi dobře, ne? No to mě právě bylo jako i doporučeno, já jsem se o té o té soutěži moc jako neinformoval, nicméně tam je to vidět v prvním díle, když jsou v té helikoptéře, tak mám úplně jako, by velkou druhou bradu, nebo možná třetí, čtvrtou, nevím, jak to popsat. A byl člověk takový oteklej, kor, když to bylo po Vánocích, že jo? kor, když ještě jsme strávili nějaký čas vlastně spolu uzavřeným takovým prostoru, jako na hotelu, kde jsme jako žrali, takže v tomhle tom směru ten těch prvních 14 dní vlastně člověk tomu ještě dával a to mě bylo jako doporučeno, abych tomu prostě dával, že vnitř, pod tím tukem jsem ty svaly měl z fotbalu a ještě tak nějak jako člověk hraje první b tak se nějak udržuje, chodím hrát hokej, takže jako ty svaly tam nějaký jsou. Takže jsem tam jel oplácaný, myslím si, že jsem měl určitě hodně kilo na, na, na to nahoru a nakonec se mi to hodilo, že, že jsem vlastně díky tomu jako měl to tělo z čeho mělo z čeho brát. A pak vlastně přišla ta vlna, kdy jako všichni říkají, to není možné, ty se úplně jako zhubil, ale tím, že prostě nejíš a nevyhráváš a, a, je tam prostě totální, totální detox, co se týče jídla, třeba jí toho alkoholu nebo sladkého pití, jo, nebo nějaký takový dobro, tak to je prostě příča. a, takže se mi to tam jako hodilo. Že, že ta krize třeba přišla ještě, já nevím, třeba 14. 15. den, kdy už to tělo třeba tolik nemělo z čeho brát a, a, nebo ty souboje už byly víc takový náročnější a, a, v tomhle tom směru to, že člověk má nějakou nadváhu, je určitě lepší do toho Survivoru jet, protože máš fakt jako z čeho brát. Tak přece jenom, když tam jsi už nějakou dobu, tak ta, ten ubytek té váhy je tak značný, že jakoby jak se cítíš? Protože v televizi vidíš jenom prostě něco, mm -hmm. že to se stříhaný, že Ale tam jsi celý den, že 24 hodin, tak jakoby, co děláš? Prostě poleháváš, šetříš tu energii, ty vlastně nevíš, co se děje ten den. To znamená, že ty ráno vstaneš nějaký čas. Ty nevíš, kolik je, protože tam nejsou hodinky. Takže slunko je někde prostě nad, prostě na nějaké straně dole a vlastně přemístuje se takhle celou, celou dobu. A, a podle toho vlastně tak nějak řešíš, kolik asi může být. Tak my jsme věděli, že samozřejmě logicky, když je slunko na tebou, tak je poledne, nebo je to tak nějak plus minus. No a, a vlastně, když za náma nikdo nepřišel, tak, tak vlastně celý den bylo volno a maximálně zviděl samozřejmě ty reportéry s, těma, s, tou kamerou, kteří prostě s tebou dělali nějaké rozhovor nebo natáčeli, co děláme. Ale vlastně, když, se zne, když prostě nikdo nepřišel, tak to bylo asi to nejhorší, co se mohlo stát, protože ty jsi ten den úplně vlastně prozevlil. Jo. Prvních 14 dní je takových dobrých, že vlastně ty si to tam chystáš, ten ostrov, to znamená, řešíš ten barák, vychytáváš nějaké věci, děláš lavičku, takže tu energii jako v rámci toho dne na něco dáš, zjistíš, jak je to tam s rybama, zjistíš, jak je to tam prostě ze dřevem, aby jsme měli dostatek dřeva třeba na noc, aby jsme si mohli ráno rozdělat nebo večer ještě přiložit, takže v tomhle směru tak jako mapuješ tu situaci, ale vlastně je to pak tak, že když cítíš usekání dřeva, že už to máš dost, tak je lepší se na to vykašlat, protože každou chvíli může přijít loď, Hodit tě a můžeš jít na ten souboj, který byl jakoby klíčový k tomu, aby se směl dobře. Jo? Ať už v začátku zvyhrával mače tu sekeru hodí uh, hodinky, škarkarkádlo na, na oheň. Jo? Takže, takže v tomhle tom směru uh, musel zdávat pozor, aby jsi byl prostě dobrý a hlavně, aby se ti něco nestalo, protože to by taky znamenalo konec. Jo? Ono jako Sekat dřevo, když je tam 40 mm. stupňů a teď to nejde, jo? to dřevo není úplně uh, v topu a nemáš úplně ty pomůcky. Jo? Ta sekera taky nebyl žádný šláger. Takže v tomhle tom směru musíš dávat bacha, aby se neohrozil ten kmen i z pozice toho, aby jsi byl za prvé zdravý a za druhé e, unavený. No. Takže proto říkám, že nějaký lovení tam, nějaké zvěře nebo takhle to, stejně snad to neměl materiál. A opravdu to bylo jenom o tom, že zhledal ty kokosy vlastně, ale polehával, spovídal si z úohinku. někdo se snažil mapovat vždycky ty ryby, protože tam fakt jako e, bylo bylo pokolena nebo po, po pás vody 100 metrů od toho břehu, takže ty ryby tam ty velký moc jako nevalily, protože samozřejmě spíš asi večer, viděli jsme tam nějakou ploutev i žraloka, takže v tomhle tom směru tam nějaký ty velké ryby nebyly, takže jsme se spíš snažili lovit takový ty různý mušle, jak ve vevnitř jsou nějaký nějakých živočích, to se pak dávalo do vřelé vody a relativně to bylo dobrý. Jo, tím, že tam dal tu slanou vodu, tak jste to měl trošku slaný, takže jako nějak jsme si občas udělali uh, stravu, ale to bylo třeba velký jak tahle sklínka, v tom byl malý takový jakýsi uh, prostě nějaký živočí a bylo, vytáhl z ho jenom takový nějaký kousek takže si jich potřeba třeba 30, aby se z toho všichni jako najeli. A my jsme našli třeba čtyři, no. takže jsme si ty čtyři nakrájeli na kostečky, jak když dávám psovi, když přijde zvenku. Jo, <laughs> jako kostečka jako pamlsku, jo, fakt ani ne jako kostka do, do, um, do kafe. Tak si zdal třeba tři, čtyři a akorát se nasral, že jsi z toho dal víc, jako no. takže... Tak ono už jenom jako ten poměr toho jídla oproti tomu, na co jsme běžně zvyklí, když uh, teďka třeba a posloučení tam řešili, že mají na každého tři, tři lžičky rýže. To hmm. je v pohodě, to nám vystačí. Hmm. Tak jako nepředstavitelný, že, že pak to, z toho můžeš být šťastný. Tam pak právě v těch soubojích se ti může povést to, co vyhráli modří, a to je to ti úplně ve finále k tomu životu stačí, a to je to, že vyhráš to koření. Jo? To znamená, hmm. že jsem pak přišel k modrým a udělal se, udělala se rýža, tak se ten vývar ještě z té rýže vzal dalo se tam taky koření čilí nebo kary a ono to fakt jako v tuto chvíli plnilo jako tu polívku, jo. takže mm -hmm. si připadalo, že jsi najezený, protože to nebyla jenom teplá voda, ale mělo to prostě dobrou příchuť, takže to bylo jako fajn a připadalo si, že máš něco teplého do žaludku, no. takže proto říkám, že se tam polehávalo, kecalo se, ale ne proto, že bychom byli lenošní, ale proto, že se šetříš na, na ty souboje a vlastně nevíš, co, co tě čeká. No. My jsme vlastně nikdy nevěděli, co bude za hodinu, nebo co bude druhý den, nebo prostě nevěděli jsme nikdy, co, co se bude dít, jo. Tam prostě opravdu žiješ s 12 lidma, bez jakékoliv komunikace, nikdo k tobě nesměl, hlídali tě. Ty si ani vlastně neměl důvod opouštět ten ostrov, nebo to místo, proč, jako kam, prostě to bylo, všechno bylo daleko. A, a leda, že by se rozhodl to přeplavat a, a to si myslím, že asi bylo složitý. Nicméně, aspoň teda, co musím říct, že třeba západy slunce byly úplně jako neskutečně nádherný. Jo. To prostě člověk v tom Karibiku to asi nezapomene, protože to stálo za to. To byla taková ta romantika, kdy opravdu z, toho, z té své chýše vidíš na ten břeh kde je ta palma a vedle té palmy to takhle zapadá, jo? takže to je prostě nějaký krásný zážitek. Samozřejmě, když tam byl skoc a měl plnou penzu vole, tak, tak, se asi můžeme bavit, ale, ale seš tam vole zesla, tohle nebyla zesla, tohle zesla, plná, zesla, plná penze. Zesla, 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 koc, zesla, koc tam byli, ale ne? Koc tam byli, ale smradili je svíňa, <laughs> <laughs> Pepa, vole, a smradlavá Andrejka, vole. <laughs> ne, tak samozřejmě ta hygiena taky, jako jo, to prostě se snažíš, ale ty vylezeš z moře, seš slanej, jak přijdeš od moře k chýší, tak už máš špinavé nohy, no, hele, to prostě je součástí toho Survivoru. Chtěl bych na začátek nebo prostě tady jak kecáme říct, že jako nebrečím, jenom konstatuju, co tam je, my jsme se to vybrali. Jasně, jsme zážitky. Do té, jsme do té souboje, takže to není brečení, ale je to spíš o tom, že nějak jako popisuju, jak to tam bylo, protože já se pořád ještě setkávám s názorem, že že tam za rohem někde máme jídlo a že tam chodíme na záchody a tady ty věci, no takže je to, do hotelu. je to, jako mrzí, že, <laughs> no, že o tom to někdo vůbec uvažuje. Jako jo, a že lidi spekulují, jestli holky mají oholené nohy nebo podpažou a jestli, že tam nejsme spálení a na co všechno. Tak prostě, je to o tom, že taky nejsi jenom furt na slunku, jsi schovaný v té chýši a během toho souboje se t trošičku jako člověk samozřejmě spálí, ale ale pak nakládáš s tím tak, aby, aby prostě e, to nebylo až do masa, nebo prostě je to jako nepříjemný. Jo, jsou tam prostě e, v noci ty, ty komáři a to jsou ani ne klasičtí komáři, co jsme tady v Česku zvykli u rybníků nebo u, u řek, ale to jsou takový malí, který nejsou ani vidět a ty ti dělají hrozně zlé, to znamená ty ráno staneš a těch pupínků na sobě máš třeba 50, 60, 100, já nevím kolik, holiky to byly úplně z toho nešťastní a strašně to svědí. A nemůžeš si na to nic dát, jo, mm. není tam prostě zavolej do lékárny, vole přijet, jo, tam prostě nic není, že jo, tak. Takže... Tak sliny ne, na to pomáhají, tak jste se mohli vzájemně poplivat. No, tady, tady. <laughs> no takže schodilo se do moře, to moře je věčný lék, jako asi na všechno, no, takže, takže jsme to řešili nějakou formou všechno v tom mořu, ale taky, když jdeš do moře, tak na tebe svítí slunko, je tam 35-40 stupňů na tom slunku, takže ta se šetříš energii. No, takže stejně se to škrabal, ale jako zválí jsme to nějak všichni a jenom mě mrzí, že třeba opravdu ještě dostávám tady ty názory a, a je to krásná soutěž a ta soutěž si nezaslouží, aby ty lidi a je mi to jedno, jestli to říkají o mně nebo o Andrejce nebo o Pepovi, jenom říkám, že ta soutěž si to nezaslouží, ty spekulace o tom, co se tam fakt děje, protože tak, jak je to ještě postříhaný na nově, tak je to slabý odvar proti tomu, co tam, co tam vlastně zažíváš, to je prostě špatně. To jsem se chtěl právě zeptat, jak vypadá reálně ta produkce, oproti tomu vlastně, co je vidět v televizi, že zmiňoval, jsi, nechceš jít daleko do džungle, Máš tam všude prostě za zadkem tu kameru, kdyby se náhodou něco stalo, vyskočí tam na tebe něco, tak ať hmm. je to prostě zdokumentovaný. No, tak oni tě zabírají vlastně s takovou speciální kamerou, která je před uh, tou chýšou uh, A pak tam chodí ty reportéři s těma kamerama na dělat ty akce, které prostě zrovna tam jsou, plus ty různé povídání a tady ty věci. No, a a na, na, na bokách vlastně té, toho celého ostrova jsou, jsou vlastně uh, hlídači, kteří hlídají, aby k tobě zaprvé nikdo nemohl, aby ty jsi to nějakou, nevím, něco ti jebne v hlavě a neopustil z toho. A zároveň, aby se ti prostě, kdyby se ti něco stalo, tak ať se volá já vrtulník nebo prostě někdo by ti mm. asi přišel pomoct, No. Takže takhle, takhle, jsou to jsou většinou domorodci, kteří i vidí to prostředí. A, a, i tě částečně hlídají, aby jsi třeba nejedl něco, co nemáš, chytil nějakou rybu, tak aby to prostě nebyla ryba, která je špatná. Jo, takže se musíš taky jako poradit pak i s tím, co děláš. Na druhou stranu prostě částečně i hlídají vůbec ten ostrov, protože to má nějaký zákon, zákony, co se týče Dominikánské republiky a, a já už jsem na to třeba i byl upozorňovaný, že už těch stromů je hodně, co jsem posekal. Tak. A už bych se na to vysral a abych prostě, Dominikánští bo, bohové, už se na mě zlobí. No tak ono, když nemáš dřevo, tak musíš sekat po stopéro, takže a sbírat a se ti někde do buše právě nechtělo. No tak sekal co, co prostě šlo, tak většinou byly ty nějaký... Tak si poslal tak prdele, že jsi survivor. No ne, oni úplně jako na to, je rozuměli, jo. na to neslyšeli. No, že, že prostě musíš dávat taky pozor, že samozřejmě mladý strom, jo, tak ne, to neděláš, ale třeba ty listy, jo? to byl věčný téma. Prostě ta chyše prostě se skládala, že na střeše byly ty velké listy v kterých mimochodem žijou právě tady ti malí breberky, který tě štípou, na druhou stranu tam žijou ty tarantule, jo, takže vždycky, když jsi někam se dosáhla a chtěl jsi to useknout, tak jsi ještě musela se bacha, ať tam neskočí na tebe ten pavouk, který fakt byl jako minimální velikost, jak ta dláň a, taky je to jako nepříjemná věc, takže, takže tam oni hlídali i tohle, abys prostě nesekal ty listy, které jsou čerství, ale, ale třeba si vzal, který byly popadaný, protože tam půl roku před nama, myslím, byla Hurikán, který to tam hodně smetl a bylo tam hodně popadanýho, takže oni nás tlačili do toho, ať sbíráme v tom popadaným, jenomže v tom popadaným po půl roce určitě už zase žijou nějaký tyhle breberky, kde já jsem prostě úplně jít nechtěl, tak jenom vysvětluju, proč jsem nezbíral to na zemi a že jsem byl spíš takový alibista a snažil jsem se posekat nějaký stromy, kde jako částečně vidí, že tam něco je, ale ty jsi udělal prostě nějaký list a ty tam na tebe koukal nějaký zelený had, ty vole, tak to jsi prostě taky nechtěl, no. takže taky jsem párkrát pár zažil to, že jsem prostě zažil, vodělal ty listy na té zemi a, a, potkal jsem nějaký takovýhle mini hady, no, zatím, no, tak za pať tam nebyl nějaký velký pavouci, to už si člověk jako zvykne po týdnu. Bál no, to se bojíš furt, tak to, co, to nevíš, co ti to udělá, jako oni všichni říkají, že to nic neudělá, ale tyhle to prostě nepříjemný, jako vem si, kdo má, já nevím, sklep nebo garáž, já teď bydlím v rodinném domku, tak automaticky prostě takový to, jaro, podzim, jo, a i v zimě, tak ty pavouci jdou asi, za, já nevím, nechci říct za teplem, ale asi to tak je, tak tam mývám pavouk, který je třeba, třeba takový. Jo, a hmm, to máme ty, to, to, stejný doma. No a to, to prostě je, je tam a je ti to nepříjemný. <�ary> a ty si představ takovýho, jo, <laughs> nebo takovýho. Đóle. A prostě ty tarantule... 만든ím, tu, tu scénu potra, jak jsou tam ti pavouci v tom no, lese. Ty, ty tarantule mají <laughs> ještě takovýhle jakýsi takový, ty, ty, ty chloubky, nebo co to mají, jo, takový, jak tady máte takový jaký se a prostě je to nepříjemný, to les, skáče. Jako je to fakt jako nepříjemný, takže jako neříkám, že tam je strach, to už pak třeba pomine, ale je tam jako velký respekt. To znamená, že ty prostě se s tím nechceš a my jsme párkrát zažili, že to na nás koukalo jako vlastně, že ty když ležíš, tak máš třeba metr od sebe tu střížku z těch to, a, čeká, a jako kdo když, první, když, svítil, když svítilo ještě a jsme spát a svítilo yeah. oheň, tak oni jak to mají takový chlupatý, tak ono se to trošku lesne ty jejich nohy. No. Takže to se jako viděl. Jeden tam byl dokonce takový oranžový, takže to bylo nepříjemný a ono to vlastně funguje tak, že co, první, co uděláš. Jo? Vidíš pavouka, tak ho takhle do toho klepneš a pošleš ho vlastně na, na kolegu čtvrtýho o tebe. Vole. A ten dělá. <supra> jo? Takže do toho jsou tam nějaký myši a, a nějaká haveť, která právě vylízá v noci Jo, může jít taky za teplem třeba směrem k tomu ohništi nebo něco, no že to jsou všechno věci, které k tomu byly k tomu životu tam jako patřili, no ale částečně si už jako zvykneš a, a nějak, nějak to prostě vemeš za svý a, a daleko jako větší problém vlastně na tom na tom ostrovi byl déšť, no ten byl jako denodenní někdy byl pět minut, jo, tam tam prostě bylo úplně modro pak tam byl takový mráček, který na tebou prostě prošel, no mé pršelo, co prostě nepochopím, prostě nevím, nerozumím, nejsou v tomhle zběhlé, ale prostě i z něho prostě trošku zapršelo. Takže dá se říct, že pršelo denně. No a pak tam bylo to v období, kdy třeba 10 hodin pršelo. No. A to už ten barák prostě, ten list byl klíčový v tomu právě, aby ho měl aspoň nějak, takž, protože by to z toho mohlo nějak stéct a, a nepropadat těma dírama tolik. Takže jsme pak i měli nějaký systém, jak to prostě skládat tak, aby aby to teklo dolů, aby to neprokapávalo, takže my jsme ty baráky opravovali, myslím, třikrát, nebo ten barák a pokaždý jsme hledali nějaký nový systém, jak, jak vymyslet ten déšť, jo. protože a to je, to je právě na tomto hezký, ten survivor, že ty ráno staneš, uděláš oheň něčím, co, sorry vole, nedokážu si představit, že bych to v životě udělal. Pak teda uděláš si tu rýžu, dáš si ty tři lžičky, jo, že si zatleskáš, vole, jak se najedl a říkáš si za zítra znova, jo. Když dáš bude dobře. Ten, dáš si ten kokos a pak přemýšlíš právě nad těhlema věcma, protože i tím, že nic nemáš, máš samozřejmě nějakou mačetu a sekeru, tak přemýšlíš, jak postavit lavičku s nějakým lanem, jo, a vlastně ze šutru a prostě musíš zapovat hlavu, <coughs> že to není tak, že vemeš dva litry a když tady do nákupního centra, ty vole, kde ti ještě poradí, jaký hřebík a jaký lepidlo a tohle. A Ale protože... takže, to jsi expert, ne? Jo, teď už dobrý, no. <laughs> <laughs> takže, takže jako hraješ si tady s tímhle a, a, ono to vlastně pak pro toho chlapa je obrovská výzva, mm. jo. A to je přesně to, co jsem od tou survivalu čekal, což mě nesklamalo. A tomhle tom, v tom, jako to žití na tom bylo krásný. Když se, ti to povedlo, třeba Peter byl pak expert úplně na nastavení těch laviček, jo, kde prostě on nad tím celý den vlastně přemýšlel a celý den to stavěl. A pak prostě večer přišel a byla lavička, jo. Takže on v tomhle tom byl strašně skvělý a, vlastně rozdělal i ten oheň tou poklíčkou. Tam je prostě potřeba říct, že to je velmi chytrý člověk a na to, jak je vladej, tak je úspěšný i v tom, co dělá. A, takže tam, tam on v tomhle úplně uh, vynikal, protože třeba moje lavíčka byla tak, že jsem udělal tři hromádky takhle ze šutru a na to jsem dal to prkno a vlastně lavíčka. Jak jsem byl vele frajer, vlastně jsem si to podepsal. <laughs> pak Peter přišel, volají s opěradlem. No, tak <laughs> teď to byla vychytávka, jak to, já, to byla já. jako topová vychytávka, jako to, že, to, že to měl s, tou, s, s, tím operátkem, jako na to si zdal tu deku tak prostě tam jsi mohl pak jakoby e, sedět několik hodin, protože to by pak vadilo to dřevo, ale když jsi na to dal tu deku a i to opirátko, tak to bylo hrozně příjemný. No a večer tě, tě to vlastně hrálo i ten oheň, takže naše večery, já nevím, dvě hodiny po, po zapadnutí slunce, jsme tam kecali a probírali ve ty životy. A Ono jako pak už 20. den slyšíš ty historky asi po šesté a, a, a vlastně je trošku jinak. A probíhaly tam takový podcasty, jako my tady a vlastně vyprávíš o životě a vždycky zabrouzdáš do něčeho. Paradoxně jsme se nejvíc bavili o jídle, na co máme chuť, takže jsme se i takhle i trápili trošku. Ale na druhou stranu to bylo hezký. Bez mobilu, bez, bez toho žití takového toho zvonu a... bez, bez, těch, těch internetů a tady těch věcí, no. takže jsme byli zohodlení na vlastně na 12 lidí, kteří si povídali nějaký příběhy. No. no. a ta sociální hra, to mě zajímá teďka vlastně, ty jsi určitě nehrál ze začátku, ne? bylo to jakoby takový kamarádský, ale pak se začaly tvořit určitě nějaké skupinky a už jsi musel začít trošku hrát. No, protože ze začátku určitě to nebyl problém, protože jsme měli nějaký názor, že, že třeba holky tady ty dvě, co vypadly jako první, tak tak nějakou formou odešli a musel s, uh, udělat tu strategii, aby právě oni dvě odešli, no, takže trošku z toho hrál, já jsem se tomu snažil vyhýbat, byl jsem rád, že se mi to netýkalo, no, ale pak prostě postupem času, aby chtěl zůstat v té soutěži, tak tu strategii jsi musel prostě udělat tak, aby to prostě, jako když je pak lichý počet, tak aby pět na čtyři nebo nebo šest na pět, tak aby to prostě uh, ty hlasy dávaly smysl a Výhoda samozřejmě v uvozovkách byla pro toho, kdo měl tu individuální imunitu, ale zase to byl ten, který musel někoho poslat do duelu, takže to nebylo příjemné, to se mně stalo vlastně jednou a vím, že ten pocit jako nebyl úplně dobrý, takže ta sociální hra tam probíhá, u červených bych řekl 10% a, u modrých tak 180%, jo. takže já no, Jak se ti tam líbilo u modrých? U modrých se to moc hrálo, jako oni fakt jako, ale tak to je v pořádku, oni byli vybraný z tisíce a tisíce lidí, kteří prošli castingama, a dostali se až vlastně do modrého týmu a, a takže oni tu soutěž milovali desetkrát určitě víc než třeba já, takže, takže v tomhle tom směru uh, ta jejich sociální hra byla úplně někde jinde než třeba v Červených. Tam se to spíš rozhodovalo ten den a jenom proto, že jsme vlastně prohráli ten souboj o imunitu. Oni, i když vyhráli ten souboj o imunitu, tak to furt řešili. Prostě furt. Hmm. Takže já už jsem pak taky byl ve fázi, ty vole, už mě nechte, vole, já už jako fakt teďka dva dny nikoho nevyhazovat nechci a nemám důvod, ale hodně tomu dával Jirka, který, který to opravdu byl zamilovaný do té soutěže a chtěl být vždycky o den, dva na, napřed, možná i o týden napřed. Prostě furt špekuloval, co se může stát, kdy bude sloučení, kdy bude, já nevím, přehazování hráčů v menu a takže, proto vlastně i ti modří, i díky tomu castingu a těmhle věcem to prostě víc hráli, to bylo asi v pořádku. A my červení jsme byli spíš takový kamarádský kmen, který moc jako se nehádal, nic neřešil extra a opravdu jenom když jsme prohráli ten boj o tu imunitu, tak se to ten den by řešilo. Nebo těsně i před kmenovkou prostě a vím, že jsem tam byli nějaký dvě kmenovky, že jsme vůbec nevěděli třeba ještě hodinu před tím, koho vlastně chceme vyřadit, no? že se to jako moc neřešilo. A nebo taky proto, že jsme s tou hrou nebyli tak seznámeni. Ale pak, když už bylo, já nevím, třeba 25. den, tak už to samozřejmě tam jelo, jako to už to, tomu se nevyhneš. A pak, když je to sloučení a samozřejmě tady ty věci a chceš tam zůstat v té soutěži co nejděl, tak se tomu chceš vyvarovat a tak nějak protančit tou soutěží co nejdál. No. Takže ta sociální hra z začátku červených nebo konkrétně u mě nebyla skoro žádná a vlastně eh, postupem času i mě už to jakoby začalo víc a víc bavit a, a ono taky e, opravdu ty povahy tím, že já jsem byl takový s toho fotbalu zvyklý máš já nevím 30 různých originálů v kabině, tak s nimi prostě vyjdeš, protože chceš být součástí nějakýho týmu a to jsem si tam vzal sebou, byl jsem v tom kmenu, takže mě to, já jsem to úplně neřešil a kdo na to není zvyklý, tak vyplavával jakoby ty povahy na, po, na, na povrch právě na tom ostrově, a tam jsem krásně cítil, jak je to problém, protože jak nejsou zvyklí na ten kolektiv, děláš individuálně ten sporty, tak tam někteří ty lidi ostatní mohli vadit a ostatní, kteří na to, na to nejsou zvyklí, tak se s tím neumí vyrovnat. A proto to vlastně vytváří takovou tu nepříjemnost, tu negaci, což ten produkt toho Survivoru určitě chce, jako když jeden nebo dva volno, tak se tam normálně jsi schopný zastřelit, protože to se strašně táhne, to ti přijde jak týden, ten jeden den. No a tam to vlastně jakoby vytváříš, takže určitě nevím, nějaký 20. den už se to tam jako fakt jako taky řešilo víc, takže ta sociální hra k tomu patří, baron pak možná ještě víc si můžeš pomoct než v těch soubojích. V těch soubojích jsi frajer, když něco vyhraješ nebo pomůžeš tomu týmu, ale stejně se to pak rozhoduje v té sociální hře, kde, kde buď to jdeš na tu kmenovku a jsi tam ukázaný, nebo ne. No. Teď se mi vybavuje upoutávka na Survivor, kde říkáš, jsem týmový hráč, ale útočím vždycky sám. No. Což jako ve finále u sociální hry to bylo, že jsem se buď to nechal ovlivnit, anebo, nebo jsem šel s těma, kteří zastávali podobný názor. No a když byly ty, ty souboje, tak i ten tým vlastně Červených nebo Kmen, tak vlastně byli pak už ta moje pozice byla taková, že už hodně chtěli, abych šel to rozhodovat, abych šel do, te, do toho finiše. Takže dokud jsem měl sílu, jak se mi to i dařilo, na to strašně rád vzpomínám. To prostě ty parkourové věci, kdo, kdo, dělá nějaký sport, tak přelézt tohle, hoď to, hoď tam to, to bylo prostě pecka. ta turecká produkce to měla perfektně propracovaný a ty soutěže jsme se, já jsem se na to strašně vždycky těšil, čím víc to bylo sportovní a ne tak fyzicky, jak jsme se třeba někdy jako přetahovali a tak to mě vůbec nebavilo samozřejmě, ale různý takový, třeba v tom bahně, to, bylo, to, to jsem věděl, že, že mě bude strašně bavit. A zároveň to bylo jako obrovský těžký, ať ač třeba byl špinavý jako prase, tak pak jsme se šli koupat do řeky, mimochodem, o které nikdo nic moc nevěděl, tak, vole, takže jsou taky rád, že jsou tady, jo, protože když jsme se zeptali těch místních, vole, jestli tam nějaký krokodil, vole, tak... Tam je nějaká řeka. On, vole, no, hlavně se smál, že tam jdeme, vole. A na druhou stranu měl fakt jako centimetr na sobě bahna, že jsi prostě musel se umít, jo. to nešlo sednout někde na loď nebo to bytě ty další domorodci. Takže jsme se šli koupat do, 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 řeky, o které jsme nic moc nevěděli, no, takže taky sranda, ale, ale, vlastně zpátky k těm soutěžím neskutečně propracovaný, aby to bylo i, aby, aby z toho mohl myslet, nebo měl myslet a samozřejmě ta sportovní šikovnost, takže to každý, kdo dělal kolektivní sport, jako to muselo bavit. No, neskutečně propracovaný, ale ono občas, když Ondra vysvětluje princip té, té výzvy, nebo jakým způsobem tam musíte prolízat, ten parkour, jo, teď tam něco naházet a teda a teda. Tak občas jako se v tom člověk totálně ztrácí, že si říká, ty vole, tak teď vůbec bych nevěděl, prostě jako co mám dělat. To je pravda, Bylo to tak, že vy jste museli hnedka to jako navnímat a jít do toho, anebo tak je to, zase produkce? Je to, je to postříhané tak, aby to nezdržovalo, to vysvětlování divákům u televize, jak to máme vlastně dělat. Samozřejmě, když potom vlastně Ondra řekl, tak jdeme na to, rozumíte pravidlu, my jsme řekli ano, tak to detailnější vysvětlení, jakoby směrem k tomu, jak to máme dělat, aby jsme neudělali něco špatně, protože samozřejmě všude se dalo podvádět, tak tam bylo jasně dané, jak ty pravidla dodržovat a Ondra o tom měla starost jenom aby to řídil, takže po téhle stránce... Uh, ano, souhlasím, když jsem se na, na Vojo nebo na Novu díval směrem uh, k tomu, jak to Ondra vysvětloval, a pak to, pak to vlastně měl člověk pochopit, a pak se na to vlastně jenom díváš. Já to samozřejmě vím a ne, nemůžu zase úplně o všem mluvit, protože nechci prozrazovat vlastně vůbec to zákulisí, mm -hmm. uh, to neféry v určité produkci, tak, uh, ale můžu tak jako naznačit, že vlastně uh, potom, jak Ondra řekl, tak jdeme na to tak je vlastně stříh a ty, ty, to vysvětlení dostaneš jako detalnější. Ale není to proto, že bych to chtěl tajit, ale spíš o tom, že se to musí opravdu vysvětlit tak, jestli to máš oběhnout zpráva, nebo jak to držet, jo? protože všude je to česká povaha my si umíme najít ty prostě cesty. Vojebat to nějak. nějak to voje... a to chceš, jako tam prostě tě to nezajímá. Hraješ prostě vlastně o dvě brambory nebo o tři vajíčka, ty vole, tak prostě mi to nezajímá. Jako, ať si myslí, kdo chce, co chce, že jsi podvodník nebo na to, já se můžu vysrat. prostě vidím ty dvě brambory a chceš <laughs> vyrát, Prostě, chceš <laughs> A mě jako nezajímá, si Karel uh, z Kluštátu myslí, vole, že Švanci je podvodník. to se prostě můžu vystrat. z Kluštátu, Protože Karel z Kluštátu, vole. neví, vole, jak tam být 20 dní a vole, prostě nemít ne, ne cheeseburger. Vole. Proč? no a teď mi řekni něco Martin. Martin byl jeden uh, jed, je, nebo jediný, kterýmu jsem prostě jako uh, nebyl úplně nakloněný. Uh, on se choval i mimo kamery, i, i před těma kamerama prostě jako špatně. No, on nemá úplně uh, ve svým ve svém životě nějakou takovou jako pokoru vůči ostatním, respektu, i když byly narozeniny, nikomu nepřál, má to v nějaké víře, ve které už jako není, nicméně složitý člověk, no, fakt jako složitý, těžký, zlej bych řekl ale těžko tady v podcastu ho pomlouvat, když on se nemůže bránit, já jsem mu to říkal i do očí, že prostě plno věcí dělá špatně, že v 45 letech uh, i ty jeho životní výsledky jsou katastrofální, ne, že, ne, že klid pomluví, měl pozvím, už. To... On bude toho, on bude pomluvat. toho, toho můžete pozvat, ale já neříkám něco, co pravda není. Tam jde o to, že on prostě uh, a já to tak mám rád, když prostě v těchto letech což je on stejně starý jak já, tak on spíš brečí nad tím, že vlastně nic nedosáhl, protože někdo nebo protože něco a tak dále. Jo. Takže. Hledá chybu u druhého. Hledá, nechci, hledá, často chybu tam a vlastně, když mu pak řekneš, hele, tak přeji do Brna, já ti řeknu práci tady někde, zkusíme to nějak nastartovat, tak on řekne, no a to je mo moc velká práce, to já zas nechci dělat, no, tak. Já mu říkám, no, tak pak jsou tady dukovaný, vole, a můžeš je vést, jestli chceš, protože tam budeš brát půl milionu, ale já nevím, jestli máš na to školu a jestli jsi takový atomový inženýr, ale že to opravdu můžeš dělat. Jo. Takže... Ale nemáš vůči němu nějakou zášť, že když můžeš dělat. Já tady tohle, nechci, nechci potkávat a nechci s ním bavit. Jo. On je prostě pro mě to typ člověka, který přesně tohle dělá, co jsem teď řekl. To znamená, on na jednu stranu plače, že nic nemá, že se má špatně, ale vlastně proto nic nedělá. No. Takže nemá děti, vlastně nemá, to bych ještě jako neřekl, že je něco špatně že vlastně nemá takovou výplatu, jako měl a to už bych řekl, že je špatně, protože plno těch lidí dneska má dvě až tři práce pro to, aby se aspoň jakž tak měli a mohli někoho uživit. A ten Martin je takový, že spíš jako plače a vlastně i ta jeho soutěž, ten Survivor, patřila k jeho by v úvozovkách něčemu, co by jako pak zadarmo mohl získat slávu a díky Instagramu nebo tebo té slávě pak získat nějaké věci. Což jako chápu, to je v pohodě a cítím taky, že mám teď obrovskou oblibu, u lidí, ale není to něco, co bych jako potřeboval sedět hmm. někde na lavičce a poté dát každé 20 Kč, protože jsou slavné, vole. to mně přijde jako, vole, blbost. Já ba naopak chci pokračovat v té práci, co jsem dělal a a to, že člověk je populární, je samozřejmě hezký, ale všichni víme, že to je nějaká vlna. A tak třeba ho tohle zrovna nakopne? Protože v posledních dílech řeti... Teďka to vypadá, že se tak nějak jako s ostatníma, nebo možná ostatní s ním zžili. No, že protože už, už, už tyho mimo ty ho mimo těch kamer mu to vysedluješ, hmm. Jak to prostě má být. To znamená, že on se musí začít chovat jinak třeba ženským, jinak k těm hráčům, takže on po, po nějakým měsícu, a jak jsem tam pak přišel k těm modrým, tak už jsem cítil, že se jako zlepšuje. Hmm. Ale pořád tam je takový, jako i v těch rozhovorech, co on dává, uh, že tam není taková ta úcta k těm k těm hráčům. A a k těm, k těm vlastně spoluhráčům nebo protihráčům. Takže, takže je to člověk, který je opravdu hodně zvláštní. To nejsou ani vlastně pomluvy, to je prostě jeho svět, do kterého se strašně těžko dostává. A říkám, kolikrát je to plakání nad něčím, co, co, co vlastně s čím nejde hnout, přitom je zdravý, relativně ještě furt mladý borec, který jako s tím může něco udělat, ale musí prostě chtít. A, a ne, že prostě ti řekne, že jsem hrál fotbal a mohl jsem si koupit dům. No tak, vole, v pět ráno stáváš na trénink od pěti let, tak jako jako to, že to dosáhneš do toho, že hraješ 20, 20, 20, 20, ligu, tak to taky ne, ne, nepřišel k nepřišel štátu a řekl, ty budeš rád ligu, ty vole. Ale ty jsi nějaký zatížený na toho Karelskou štátu. Já <laughs> máte <asi> hodně rád. <laughs> já náhodou, mě náhodou, mě mě to tady teďka tak jako napadlo, <laughs> se cvaklo mě to v té palici, tak můžeme říct třeba Dušana Zopavy, mě to je úplně <laughs> Ty jedno, vole. Ne, No a někdo jiný, s kým by si tam nesedl a třeba mimo kamery, že by se tam s někým rafl? Ale já jsem na něj vůbec s nikým problém, vůbec trošku to jako jistřilo jako s bárou, ale jako skřilo spíš jako v ostatní a já jsem také tlumil, že jsem chtěl mít spíš ten klitom kmenu, tak jsem to jako se snažil uklidňovat, což se ve finále stejně nepovedlo, ale jinak já jsem vycházel úplně s každým, tak za znova říkám, z toho fotbalu prostě víš, že ten ti úplně nesedí, tak s ním komunikuješ jenom v rámci opravdu tak, jak musíš. To znamená souboje a maximálně jídlo, ale vlastně to není ten, tak jenom si sedneš u pláže. A mě spíš vyhovují takový ty jednodušší povahy, ne takový třeba úplně, co by nad všem přemýšleli a něco prostě potřebovali nutně jako řešit a furt nějaký starosti, problémy, v, což, v čemž působil právě perfektně třeba ten Venca, Pepa, kluci, kteří spíš měli takový ten pohodový režim jako já, takže tam jsme kecali výborně, Andrejka, já nevím, Kundosaki, jo, v těch červených to bylo fakt jako radost, protože tam, tam nebyl žádný člověk, který by a pak teda trošku kulhy cool byl takový, že, že často plakal po té své přítelkyni, takže to tě pak jako taky už jako si řekneš, ty moje dobrý, tak je ti smutno, ale tak jako nemusíš to úplně každý den říkat, jako, že prostě nám je všem, všem smutno. No. Tak každý, někdo že... ho nenutil, že aby tam šel. No, no, jasný, takže... Ale on to bylo tím, tím, že, tím, <laughs> tím, že, tím, že, je často v uvozovkách zamilovaný, <laughs> tak, takže tak, tak, když to řeknu tak, že s Pepem si spokecal, on ti jako jednou za týden řekl, jo, mám nemocnýho dědečka, hmm. a mě smutnou po babičce a mám těhotnou přítelky, já vlastně to nemusel, když ten kuli byl opravdu, jo, dá se říct, ty vole, jako eh, informátor, co asi dělá, jeho přítelkyně. Takže, to už je sere, ale ale sela, taky, taky to s ním pak jako rozebíral a uh, už je to tak, že tě to pak po nějaké chvíle, chvíli už tak jako sere, jo? to prostě musíš si uvědomit, že tam nemáš, tam nejsou dveře, vole, běžně někam jinam, to je prostě, seš v buši. Běž za strom, vole. No, takže, a teď za ten strom taky, vole. <laughs> vole tam jaký, a není a pak ti to, to taky jako nebaví být úplně jako sám, já úplně nesnáším tu samotu, takže já jsem jako vyhledával furt nějakou aktivitu v podobě kecat s někým, aspoň jiným. Pak tam byl Filip, který ty vole řekl čtyři souvětí, vole, za celý měsíc, ty vole. jsme no. mu nerozuměli v televizi, ty vole. Takže to bylo na tom to hezký, že tam bylo hrozně moc originálních lidí. Vesmě skoro všichni fajn, ale Martin prostě je, je, je odskočenej úplně v tom, že že vlastně je to člověk, který by mě musel hodně přesvědčit o tom, aby s ním šel na pivo nebo na kafe. Prostě Nemám rád který, člověk, který vlastně nic nedokázal a pohrdá ostatníma, jenom proto, že jim závidí, že buď to něco mají, anebo že něco dosáhli. Takže já jsem se tam moc zastával Andrejky, Pítra, Pepi, všech prostě, když on na ně útočil jako směrem pohrdavě, že jsou to pseudo celebrity, vole, já nevím co, takže když pak řekneš Martine, pojď ten tvůj život a tak dále, a já jsme stejně staří, takže já mám co hodnotit a věř mě, že fakt jako nikdo nepřišel a neřekl, tady máš 10 milionů korun a pojď si žít, jako. takže, ale to nepotřeba by mě někdo chválil, jenom jsem už vždycky se snažil vysvětlit, že, že vlastně i jeho přístup k tomu, že nemá žádnou holku, je, je jako špatný, no. takže on prostě měl představu o tom, že to bude hned všechno a vlastně Pojďme od Martina, ty, ty ženský se musí jako dobývat, ale tak je to téma, prostě Myslím. Martin je uh, složitý, no ale můžeme odbočit. Mě to jako nevadí se o tom bavit a říkal jsem mu to vlastně, to byl den Jo. Prostě mm. on vždycky něco řekl a to vždycky už musel na to reagovat. Jo. Fakt ten 35. den, když už tam seš, tak reaguješ na to, co on ti řekne za argument. Jo. Prostě on neumí pod tlakem házet balonama. A stejně prostě si prosadí potom v té taktice před tím soubojem to, že jde házet těma balonama a pak si celý den omlouvá. Ale tady hraješ fakt jako vožrádlo, jo to není, vole, že nevadí, Jako ono to samozřejmě, že to nevadí a nestřílíš po něm, ale Martine, nevole. prostě když jsem mu pak vysvětloval, že on to na základě toho, protože hodil tou sekerou do toho otvoru a trefil tam nějakých těch 40 bodů před, v tom jednom souboju, tak to bylo proto, že šel, vylezl z vody a nebyl žádný tlak. Tam nejvíc pracuješ s tou rychlostí a s tím tlakem v těch soubojích. A pak, když máš vzít ten balón a vidíš, že vedle tebe je ten Maty a háže to tam, nebo prostě Tomáš, nebo s kým on to hrál, ten souboj byl to ten souboj s těma americkými balónami pro ty, co to, co to nějakou formou uh, viděli. A je to vlastně hážeš na pět metrů a musíš trefovat, uh, prostě uh, zhazovat uh, něco nebo, nebo ty americké balony. No, takže v tomhle směru. On bojoval za to, že třeba půjde a vlastně to celý, celý tím posral a nebylo to o tom, že by nemohl, on prostě neunesl ten tlak a když jsem mu to pak vysvětloval, že on argumentoval to, že je to hodil tou sekerkou. tak jsem mu prostě vysvětlil, hele, ty si musíš uh, uvědomit, že to bylo něco jiného a tohle bylo pod tlakem, no, takže viděl jsem tam pak asi za, po pěti soubojích, už jsem byl teda pryč, další takový podobnej, kdy Martin řekl, jo, já to udělám, jo, ale pak zase takový on, jak je sedlák, tak je zvyklý točit tím kolem, háze tou vodou a tady ty věci mu zase šly, protože dělá u koní a, a to mu šlo. Takže on vlastně, když začátku byl i marnej díky té nadváze, tak postupně se z něho stával jako velmi zajímavý hráč v podobě, že nosil ty body. Takže ten kmen se ho vlastně pak už nechtěl zbavit, protože mě, je, jsem i z něho cítil, že už začíná být jako dobrý i v těch soubojích, jak hmm. ta váha trošku polevila a začal si trošku i v tom kolektivu si nechal poradit, takže... váš duel, že? Takže, tak můj duel už byl jako i hodně o mně a o mé, mé, jako hlavě. No, to tam, bylo unavený, ne? Asi to vypadá, já už jsem úplně ne, víc uslej, už, už to bylo to. Být na tom líp, tak myslíš, že bys jako měl na ne, něj? to si nemyslím, že ne. Ani kdybych byl najezaný, tak ne, protože to i o technice, toho sekání, to měl on dobrou a on měl teda jako pracký, že jo? on teda sílu a chodil furt pro dřevo a on tou mačetou tam taky bojoval furt, takže, takže si myslím, že tenhle souboj, a kdyby to bylo třeba desátý den, tak bych prohrál, jako Martin v tomhle byl perfektně připravený a, a, v ten den určitě on byl víc nachystaný zůstat v té soutěži než já, já už jsem i třeba byl hlavou, že půjdu domů, a i když jsem viděl ten souboj, tak jsem to možná v hlavě vzdal a neměl jsem takový ten Power. Kdyby tam bylo házení nebo nějaká skáračka, tak bych si jako nevěřil, ale tahle fyzická, Uh, protože ten den nebo den předtím jsem už několikrát jako s sebou sekl, nebo mm. byl jsem už takový jako, že jsem si musel sedat, tak uh, už, už, bylo i znát, že mě to tělo bojuje. A vlastně ten, i ten souboj o tu imunitu, kde jsem se stal lídrem, tak byl krásně znát, kdy se mě vlastně nic nepovedlo a ta hlava přemýšlela úplně blbě. Takže mě to, mě to zežralo úplně, co se týče tady té, té sportovní stránky. A ten souboj s tím Martinem prostě bylo jenom uh, vyúzlení toho, že, že jdu domů prostě, ale na... Přispělo k tomu kromě té fyzické kondice i to, že jsi musel vyměnit kmen, kdy potom na tobě bylo malinko vidět, že už nejseš tak by ve svým živlu? Tak tam jsem se měl dobře, tam se to hodně řešilo, víš co, jako jdeš, jdeš z pohody do, do, takové jako situace, kde to musíš víc hrát a jsi takový... Že on po tobě furt někdo něco chtěl, tak, jako názor. Jo? Tak v, v které budeš aliancí? Já, já jsem v žádné alianci, vole, nechci být. Já chci prostě říct, hmm. tohle nemám rád, nebo prostě tohle budu označovat. A, a moc jsem v té alianci být nechtěl ani u těch červených, i když to nakonec vzniklo, ta aliance. A přešel jsem z jedné do druhé a tam prostě nebyla ta pohoda. no, Takže jasně, že to tomu přispělo, protože ty chceš jít dom pátý den, desátý, patnáctý, ty vole, tam chceš jít furt dom. To je jako vole, tady, že to někdo vzdal druhý den. Jo, Jako tu, pre, ten, tu první sérii, ty vole, tomu se prostě nesmíte divit, mm. to je prostě nepříjemná situace, jasně, že někdo řekne, no tak tam neměl chodit, jo, to je pravda. To pamravo. říká určitě to z karelským štátům. výraz nebo hlavy, vole. A, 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 tak je to prostě o tom, že že nějakou formou, uh, jako ta hlava, prostě ty prostě, oni se tě ptají furt třeba, kdo, kdo, je favorit, kdo si myslí, že to vyhraje. Ty vole, to je úplně jedno, protože ty se druhý den probudíš s teplotou nebo tě něco štípne a jdeš dom. Prostě tam není, jo, může se chvilku pobít v nějakém špitálu nebo prostě někdo se o to je postarat, ale může to skončit ze dne na den. A takhle to je stejně i s tou psychikou. Ty nejseš na tom dobře, je ti smutno, máš hlad, jsi slabý, prohraj souboj, ještě víc to na tebe jako dolehne, nikdo, nikdo ti s tím extra nepomůže, můžeš kecat v kmenu, OK, ale stejně lehneš a šrotí ti to v hlavě a vlastně dostaneš do sebe nějakou negaci, nepohodu a, a najednou prostě zjistíš, že si nevěříš v těch soubojích, začneš být v řečích, co se týče že v odchodu. Jo, takže e, ta hlava je tam strašně nepříjemná záležitost a i třeba ten souboj právě, e, když je to pak jeden na jednoho, pak je to strašně vidět. No. Takže ty duely, které rozhodují o tom, jestli tam zůstaneš nebo ne, tak musíš mít taky na to štěstí. Jo. Třeba myslím si, že Karolína v tom úplně vyniká, tam byla snad už ve třech nebo ve čtyřech duelech a vlastně po každý do toho šla, že jde domů. A vlastně byla tak v klidu, že tím klidem porazila vlastně ve směs Soniu, myslím, že Pítra nebo někoho, jo, už teď nevím, s kým ona všechno byla v soubojích a ona už vlastně ví, jak se na to nachystat. A to ze začátku s ní byl strašný problém, protože vlastně hodně kazila. V těch sportovních věcech a prostě byla nervózní. Jo. Takže ona mě to i pak sama říkala, že neví, co s tím má dělat. A tím, že já jsem tam působil takový jako psychiatr, polodoktor, ty vole táta, vole trenér, tak jsem se tomu vždycky smál, že. Což bylo zase fajn, že za tebou přijdou ty, kme, ty lidi z toho kmene a chcou se s tebou povídat, jako ze zkušenosti. Jo. Takže když jsem se o říkal, že vole, ať jede domů, že to je vole zbytečný s tím kolenem, protože jako, když dobře, tak je to natržený i když já jsem říkal, že to pravděpodobně je utržený křížák nebo něco takového. Protože když se je voda v kolení, tak vždycky je to reakce to tělo nebo to koleno na něco. Takže buď to se to musí vyndat ta voda, protože to měla fakt oteklý. A když mě říkala, že si to zatejpovala, je to perfektní, vole, tak, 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 tak jak, říkám, jak říká Luďák, pan Koubek z Hradce, tady někdo lže, kurva. Jo, takže tady hala Sonja fest, protože a ty ho potřebuješ. Takže ty udáš do souboje, ona tvrdí, že to je dobrý, mm. ale víme, že to prostě dobrý není a ona to prohraje, protože vlastně nešla domů. Jo? Takže ty jako pak už trošku musíš říct, co ty musíš jít domů, tak jak Vašek, Vašek taky chtěl. Ale prostě říkám, Vendo, to je prostě bohužel, tam ti putuje meniskus, urožený kousek něčeho a ve to to taky vypadalo, že to tak bude. A, a s některýma věcma ze zdravotních důvodů se nám podařilo jako poprat dobře. Tak ty jsi mohl operovat tam, kdyby tam měl vercajk, tak bys mohl já, operovat. Já bych no? mohl, jako to otevírat, dobrá ne? poradna. No? Mě je to na druhou stranu bavilo, tak hele, fakt seš v fotbalové kabině 20 let, takže já jsem se o to vždycky zajímal, i abych věděl, když by se něco stalo mně. A jedna z věcí, které jsou snad každý měsíc jsou kolena, kluků kolena. Hmm když je máš oteklý koleno, tak ten doktor to vytahuje vlastně v té šatně. Jo. Vlastně tam máš takovou místnost v kabině fotbalové, kde ten doktor si to veme a vytáhne ti to tam rovnou. Jo? Nebo máš pro uh, procvaklej nehet, jo? pod kopaček, že ti na to někdo šlápne, tak se z toho vrtáčkem vytahuje moje kréfa. Já jsem se na to vždycky ne, že rád, ale zajímal jsem se o to, abych pak jako věděl, jak třeba to i rehabilitovat a tak. No, takže proto třeba... Uh, Nedím, že za tebou chodí, ty jsem, tam, <laughs> jsem, tam, jsem tam působil a, a paradoxně Doktor z Šimon Ondruš teďka říká kluku, hele, kdybych já něco nevěděl, tak to je <laughs> no, takže, takže tohle mě tam jako taky bavilo, kdy, kdy vlastně tam přenášíš toho, toho zkušeného borca i z toho fotbalového prostředí hmm. i v rámci těch rátnou. No a Švanci, co celý bát? Hele, vlastně většině zminovaný, tam, tam opravdu nějaký 20. den jsem za klukama došel, že mě prostě nestojí, jestli je to jako normální a kluci řekli, že OK, no, takže dá se říct, že jsme to tam jakoby by uh, měli takhle všichni, bylo to jako nepříjemný, jako fakt je to nepříjemný, Já jsem se to nikdy nezažil, a naopak ten můj život vždycky byl bujarej a ty holky tam hrály nějakou roli, ať už jsem byl mladý, a nebo, nebo pak už starší, tak teď už jsem samozřejmě trošičku ruční brzda a už se jako po třetí rozvá uh, ženit nechcu, takže jsem i hodnej, no, snažím se být hodnej, co nejvíc to jde a, a tam prostě přijedeš a, a najednou druhý den cítíš, že prostě ráno nic, večer nic, prostě přes noc nic, jo, takže ať seš jako zmatený, protože ty vole, mi se to nikdy nestalo, dobrý, můžeme se bavit o tom, že 20 dní jakoby nemáš chuť na velkou, ale co se týče té funkčnosti tvého přirození, ty vole, tak... Tak ono to tam jako ani na to není chuť narovin. Že chuť tam není vůbec žádná, jestli to je tím, že nemáš pak cukry, nemáš prostě ty, ty jídla, ani bílkoviny, sacharidy, vlastně nemáš nic. Tak uh, asi to má všechno vliv na to, jak to tělo reaguje, a jedna z věcí je právě i tohle. Takže já osobně tvrdím, že uh, kdyby tam přijela moje žena uh, na lodi, uh, pojď a ti teďka jakoby, se pomazlíme a můžu jít zase domů, tak já bych měl velký problém, abych to prostě nahodil. Jako. No a jaký to bylo po návratu teda? Po návratu už to fungovalo perfektně, <laughs> ty <ale laughs> no, za ne, pánu, Tak jsme za rádi. Pánu, ale že, že, to, <laughs> to dopadlo dobře rady, a ne? fakt to bylo jenom, jenom v tom, no, tak, tak samozřejmě, tak to víš, že jako člověk se těší i na tohle, ale, ale jako ono to, Ono jenom, jak, jenom říkám, jak to tělo vlastně reagovalo. Jo. Oni samozřejmě teďka spekulují pořád o Pítrovi, o Andrejce a já se tomu jenom směju, protože jako ty holky tam nemají absolutně žádnou hygienu. Ten kluk v uvozovkách, vole, dobrý, se když, moři, když někdo se holí, někdo ne, tak ty chlupy ještě pomíme, ale v ho v moři a je relativně čistý, vole. <laughs> možná ještě čistější, než možná v normální vodě, protože to, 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 to moře je prostě fajn, jako, co si tam vykládat. Jo, jakoby i na nějaké ty bakterie nebo něco a tak dále. Takže, takže, ten kluk, ještě dejme tomu, ale holky, ty vole, prostě nemáš tu potřebu se tam jako voholit, uh, umít, jak potřebuješ, teď mají svoje dny, ty vole, jo? taky to prostě není žádná sranda od povách až po samot samotně nějakých věcí, co potřebují holky, takže to tam ani jako nejde, teď to prostředí je nesexuální, absolutně, ty vole, to není jako, že seš v laguně, ty vole, a a vidíme ten film, ty, ty plavou. západ, západ slunka, ne? No, to, bylo, to, bylo, to bylo, hezky, takže jsi mohl vole, sednout a vyhodit, jako jo, nebo co? Taky možno, když ho nahodil. takže... To tam ani probíhalo? To prostředí, ne. Neprobíhalo tam fakt, fakt nic, jako A pak jsme se jako s kukama o tom bavili, že ač ty holky i máme vedle sebe, jakoby hezký, Uh, tak vlastně ty vole, tě to ani nenapadne. Mě ani jako vlastně se mnou nic nedělalo, že třeba tady máš herečku mís a holky se před tebou převlíkají. Tak vlastně ty znovu přikládal vole a asi v normálním životě vole, by se skoukal ty vole, třeba vole, nevím, jestli něco neuvidíš, jaký má prsa nebo a vlastně ti to nezajímalo. Prostě je to normálně regulně nezajímalo. A když to řeknu já ty vole, tak, tak hmm. což jako mám fakt kurevsky toho za sebou. Tady po téhle stránce jsem vždycky ženský měl rád tak tady máš míst 2.16, a tady máš dvě herečky, a já nevím, prostě, jo, holky, kundosaky, že jo, tam má velký prsa, všechno. Ty vole, to s tebou ani nehne. Prostě to tam s tebou ani nehne. Takže... A teď, když se podíváš na vojo a vidíš tam ty holky, o kterých mluvíš, že to s tebou ani nehne. Tak to vypadá hezky. Tak si říkáš, ty vole, no, to, to s já, zpět, hýba. Je, to, no, já tak, jsem protože tam Protože už jsi na tom gauču, vole, máš ty křupky, vole, a jedeš a díváš se na to. A to si říkáš, ty vole, ty tanga, vole, a to je, ty zadečky, a to je pěkný. A ty, si vole, říkáš, ty vole, tam jsem byl? tam jsem byl, ale... No, ale to není možný. Ale zase chápu, protože manželka, a to vím od kamarádek, o mě trošku po téhle stránce měla strach, abych se tam jako nezamiloval. A to jako si troufnu fakt říct, že Survivoru se zamilovat jako vyloženě na ostrově, je to hodně o té lidské stránce, to je jako bez debat, ale jako, že bys tam něco měl mít, tak určitě tohle je jako... Já bych řekl, že to je tak malý procento, co se týče tady toho celibátu, jak ty říkáš, jo, nebo tady těch věcí kolem ženských, tak to tam třeba vůbec není žádný téma. My jsme se vlastně ani jednou s kukama nebavili, Jeho ty vole, ta je dobrá, nebo ta má pěkný kozy, nebo ta vole má hezký nohy, nebo víš, jako mm -hmm. tak, jako jsme se jako nebavili vlastně o té, touze, to, co vole většinou chlapí, když si dají panáka nebo jsou v hospodě a koukají po babák, tak se baví, o, jo, tam má pěkný zadek, nebo prostě za to bych se otočil, nebo... Jasně, hodnotíš, protože to jsi to prsa viděl bramboru, ne? No, <laughs> no <laughs> úplně, úský, že... <laughs> úplně takhle, vole, to nebylo, ale dá se říct, že seš tomu jako blízko, no, ale takže to tam prostě nefunguje vůbec, jako a ty jsi fakt jako na to neměl vůbec, hmm. ale ani jen, já jsem neměl vůbec na to chuť, jo, takže... Takže uh, a tím, že prostě ani to nechceš doma posrat na rovinu, tak jsem si i trošku hlídal takový ty různé debaty v mořích s paní v tom, v tom, baráku nebo v, tom, v té chýši, takže já jsem spal celou mezi Pepou a, a Fildou, vole, což jako kluci, vole, děkuju, už Dobrý ne, jsem vole. Dvíč, ne? <laughs> no, tomu, já jsem tomu říkal, já jdu do svého kebabu, ty vole. Paradoxně jsem i přestal tam chrápat, protože ta nadváha k tomu, jako by většinou má ty má ty sklony, jako že, že chrápeš, takže to bylo taky dobrý, že, že vlastně uh, nějaký první týden jsem ten kmen zlobil chrápáním a pak jsem přestal. Takže to bylo dobrý, že vlastně uh, i tím, že vlastně nejíme, a nejdeš někdy najezené, na já nevím, co všechno může ovlivňovat to chrápání, jo, ale ale myslím si, že nadváha určitě, jo, tak tak tím, jak pak to jde dolů, tak, tak to člověk už taky přestal. Takže uh, já to s paní jsem ji taky řešil, že jo, tak prostě nechtěl jsem aby se na ně dívala mamka. Ježíš Maria, dneska podlíhám fotbalové sekci, mladé je v reprezentaci, dcera chodí do školy, dcera do školky, jo, tam jsou učitelky, ty vole, chodíš tam, jo, a nebudeš tam zase... Že bys říkal, díma, ten tvůj tata, no, to je tady ten, ty co si tady hraje na tačku a pak tam mamce, vole, v televizi hmm. zahýbá, jo, takže, jo, říkám, nemáš na to myšlenku, ní, um, myslím si, že se tam nic nestalo, ať tady spekulujou nad Pítrem a nad Andrejkou, já říkám, že se tam nic nestalo, a, a, a sám vlastně vím, že to prostředí prostě k tomu ani jako nenabízí. Ty jsi říkal, že 27 se tě nechtěl na záchod? 20 dní nebyl, nebo 17 dní nebyl, nebyl ten mm, Vašek Matějovský nebyl prostě na záchodě. Cože? 17 to je brutální, dní. Co je? Já jsem nebyl třeba 5 nebo 7, ale jako 17 nebo kolik on tam byl, tak to se mi zdá už jako moc. A to teda musím říct, že to pak i bolí, jako to první, jo, když se o tom teda bavíme. se bavíme o vole, věro, vole, Tak prostě, a, jako ta stolice je pak taková tvrdá, vlastně vykadíš normálně tenisák, jako, takže to je. to takový nepříjemný. I po těch kokosech. No, i po těch kokosech. A jak jsi do toho no, moře? No, tak je to takový zase velký krásný výdet. do moře? No, skoro všichni. Nezahrábával to na pláži nebo to? taky, Protože se ti někdy chtělo ráno a ráno se mi do moře nechtělo. Takže jsem to dělal tak, že jsem se vykaděl jakoby na pláži, zahrabal jsem to. <laughs> Jak pes? No. Upřímnou soustat, když jsi tam paní hledal, hledal individuální <laughs> imunitu. <laughs> Mám jim. <laughs> a, a vlastně přes den, jo, přes den, když do moře, tak s tím, že tam není toaletní papír, tak se musíš taky někde utřít. No. Takže, takže tady fungoval ten Karibik jako největší bídet, Takže přes den je to v pohodě, tam prostě největší problém je v noci když nesvítil měsíc nebo, nebo pršelo, takže se ti nechtělo po té deky vylízat ven a, hlavně nechceš jít směrem k tomu mořu, protože prf, je to jako nepříjemný, no to nevíš, na co šlápneš a chce se ti, takže taky nemůžeš vole házat do vás časem, jo. Andrejka tomu říká 10, 9, 8, 7 a jak z na sedmý vole hledal třeba zbytečně botu, vole, tak se ti mohlo stát, že to vypadlo, vole, protože... Počkej, ale tak ty jsi měl jedno oblečení, ne? Takže kdyby si se musel umít a vyprát, a si zhořelo, gatí, když si tak jsi zhořelo, jak bys pravděpodobně asi dostal nový, nebo ztráta se jako hodnotila, ale já jsem odjížděl nějaký š, skoro 40. den a viděl jsem aspoň patery, normálně děravý boty, všechno, jako, takže to prostě nikoho nezajímá. To je tam máš prostě jedno oblečení a a proto jsem ani dres Maradony ne, neprál nepral, ten je doma v garáži, a prostě předtivo? schovaný, přežil, smrdí strašně, nasátej, takovou, takovou nevím čím, ty vole, je to prostě nepříjemný. Ani oprat nechci, protože chci si z toho udělat takový pěkný obraz a, schovat si ho a... Budeš ho čuchat. dám, asi přes to sklo, ale... A nešla to nikdy do hovna teda. Ale do jsem nikdy nešlápl. ne. Jenom na ulici, jo. Když jdu ze psem, tak šlápneš běžně několikrát, ale tam, kam asi vymíříte, tak ne. A Pepa byl ještě takový pravidelný uh, raný sráč, když to takhle řeknu. Hmm. Uh, a ten chodil vždycky hodně, jako hodně doleva, uh, jo, protože on <laughs> fakt chodil pravidelně. A pak si chodil ještě zaplavat, takže my jsme měli k sobě takovou tu toleranci, že samozřejmě jdeš na záchod, zaprvé nechceš ti, aby tě někdo viděl kadit, ale ještě chodíš jako někde jako hodně bokem, třeba 50 metrů od, od té pláže, hmm. kde jsme se většinou jako pohybovali. A brali jsme takový ten respekt, že když ženy do kadí, tak tam jako takhle nekoukáš, vole, jak kadí, že jo, no, tak prostě tak, jak jsem říkal, že nekoukáš na holky, hmm. no tak už úplně nesmí se koukat na někoho, když tohle dělá, takže jedeš tam do moře a vlastně uh, to moře snese všechno, no. Je někdo, komu bys doporučil vloženě, ať jde do Survivoru, jakože ať už třeba Nevím, že se tam něco naučí, nebo že zhubne z jakýhokoliv důvodu. Že těch důvodů je hrozně moc, jako člověk si tam plno věcí, začne víc vážit i lidí kolem sebe, jídla, vlastně i sám sebe si začneš víc vážit. Najednou si prostě dokážeš, že, že, že to není úplně málo tam být takhle dlouho v tomhle prostředí, takže já jsem sám na sebe jako hrdý, že jsem to zvládl, protože fakt to není sranda a ví o tom jenom ty soutěžící, takže jak je to tam nepříjemný. Takže určitě bych to doporučil každému, kdo, a vidíš, že to není ani u věku, mě je 45 a můžeš tam mít, jo. A naopak, půjde to určitě těm, kteří nemají rodiny, hmm. kteří nemají třeba, nejsou zamilovaní, tak těm ti jsou úplně v pohodě, a ještě jsou to sportovci. Ti mají velkou pravděpodobnost, že to můžou vyhrát a mají tu hlavu čistější, tebe jako hodně tlačí dom ten smutek. A to, že máš tady někoho a možná i prac, práce, no. takže já jsem taky, už pak jako přemýšlel, abych uh, nesklamal i ty lidi směrem k, třeba k, té, k těm pracovním příležitostem nebo kterým nějakým závazkům. Ale tak to není zas tak něco, co tě tlačí domů, ale spíš ten, ty, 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 to, že si člověk postavil teďka dům, mám psa, uh, tři děti, rodiče, samozřejmě, tak ta rodina tě zajímá, se hraje, jestli je všechno v pohodě. Uh, měla se stát Babičkou, takže jsem taky přemýšlel nad tím, že je všechno v pořádku. Volil se tady prezident, tyho, ne, že by mě to zajímalo, ale tam vlastně fakt nevíš o, o ničem. Jo. Takže, takže ten, kdo je svobodný, sportovec, bez závazků, tak má to úplně jako no ideální. Skrz třeba to hubnutí. Říkal no jste, teďka no. po návratu někomu, ty vole, ty běž do survivoru. No mně se teďka zdá každý takový tlustý z těch mých kamarádů, jo. takže, takže to vy dva ne, ale, ale jako vlastně s klukama, co chodím na pivo nebo jsou v kontaktu, tak, tak se jim směju, že jsou takhle tlustí a samozřejmě všichni ti řeknou, já bych to potřeboval, ale ono taková dieta není úplně sranda, jo. takže fakt to není jenom o tom, že zubneš, určitě ti to pomůže a pak to se snažíte držet, ale pomůže ti to popravdu i třeba lidsky. Jo, takže tam pracuješ opravdu s dalšíma jedenácti lidma, což je každý originál, takže ti to pomůže i psychicky. A říkám, určitě si začneš vážit i sám sebe a lidí, lidí, který máš pracovně kolem sebe, protože najednou je nemáš, tak si tam na ně vzpomenej, říkáš si ty, co asi dělá, jo, že to není jenom o té rodině. Takže ten survivor prostě, když pak chceš někoho i poznat, jakoby na 100%, tak ti nabízí právě tu možnost, že si s 24-7 a, a, já jsem ty lidi poznal úplně, když to řeknu do naha, jo, že jsem je svlíkl, co se týče po té sociální stránce a víme o sobě úplně všechno, což je pecka a vlastně si tam může vzniknout pravý i přátelství, takže já jsem se tam s někým opravdu zblížil a máme se jako rádi, vždycky se rádi uvidíme, ať jsme daleko od sebe, tak si třeba občas napíšeme nebo zavoláme. A Survivor je prostě věkově neomezená soutěž která opravdu může zajímat opravdu každýho, Ale, ale, ale i ty, kteří třeba nemají rádi ten míst, tak jako já jsem se toho extrémně bál. Proto jsem říkal, že já jsem vlastně tenkrát odmítl Pevnost bohat, kde taky tam šaháš do různých takových těch krabic a vydáváš ten klíč a jsou tam ty parantule a jsou tam nějaký takovýhle hadí a na co všechno. A tenkrát jsem to kvůli tomuhle odmítla a pak jsem si to za rok vyčítal, že jsem tam do toho hmm. nešel. Jo? Protože zase sportovní soutěž na, v krásném prostředí ve Francii, na takovým, já nevím, co to byl, polozámek nebo, nebo jakýsi, jakýsi barák jo, z cíhel, nebo z čeho to bylo, sjíždíš tam lanem do vody, otec fura tam nahoře, no prostě, pak klíč, pak, pak, klíč tam běhá, jo, transistorové koře. v tomhle z tom směru prostě si myslím, že jsou to pro nás výzvy, Ať jsou to mediální výzvy, takže ti to samozřejmě i v otevře, může otevřít. Může se strapnit a taky ti to může otevřít dveře Někam jinam do těch pracovních mm. příležitostí. Mimochodem, což si myslím, že hodně z těch lidí z toho survivoru počítají s tím, že, že jsou slavní vlastně. No. To, což, což, je, což je třeba škoda, že, že vlastně já neslyším vlastně z nich ty zážitky, jakože na co já strašně rád vzpomínám, A furci to říkám, ty jsem to skvěle hodil, ty mm. jako mám z toho strašnou radost. A jestli mě zavolá, ty no Já nevím, nějaká síť vole cheeseburgeru, ty vole, mě to je úplně Nebudu jedno. Nebudu já, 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 prostě, já prostě s, jako vzpomínám na tohle, jako a dneska, když jsem viděl třeba, když to snídaně znovu, tak jsem tam viděl právě Matyho, třeba který, na něm vidím, že prostě si užívá, jako že teď je ta vlna právě, mm. a by pak nebyl z toho smutný, no, že to prostě pomíne a a nikdo tě nebude chtít a, a, vlastně třeba i v té práci si můžeš na základě toho, že teď cítíš, že seš trošku, že to s tebou nějak jako zacloumalo. A já jsem to zažil jako mladý, vlastně, když jsem začal brát i větší peníze, seš takový víc jako nahoře a on ten kolektiv to moc jako nechce. No. To chce toho starého švancího, starého matyho, který hmm. byl předtím. No. Takže já rád vzpomínám na tyhle věci, než na to, jestli teďka jsem slavný nebo ne. Já, jako fakt můžu říct, že kam vlezu ty vole, tak mám besedu. Jo. Fakt jako teď je to masakr, ještě jako ta Nova mě celkem sestříhala jako v pohodě, že jsem nebyl sestříhaný jak Magorírka, přitom on je v normálním životě fajn kluk, jo. ale Jasně. byl prostě takhle braný a sestříhaný, protože to byl hráč. Ne, tak byl to asi nej nejlepší hráč, za mě. Jasně. Jo? ten měl Podle mě... neuvěřitelný prostě nápad, on to tak strašně jo. kombinoval ty strategie a, a hrál to na všechny strany a dokázal no, ale jednom, si tak strašně získat ty lidi. Ty říkáš, jako, že je to fajn kluk, ale v jednom online streamu Ondra Novotný říkal, že by, <coughs> jako nevím, jestli přesně takhle, ale že je docela jako psychopat, že tím, jak on vlastně co dělá za práci, tak je dost asertivní a že to, jak bylo sestříhaný v televizi, je ten, ten jejich nějaký střed nebo ta přestřelka, takže on ho musel usměrňovat, protože spoustu věcí vlastně tam ani nebylo vidět, kdy oni už předtím měli jako nějaký spor, že se tam dohadovali. No a tak seš tam přes 30 dní a to, se občas, já jsem tam vystříkl moc krát, jako třeba já, jo, když prohraješ souboj, já myslíš si, že jsem měl vyhrát. Takže kdyby chtěli ta nová, tak se mě psychopata udělala taky. A ti hmm. říkám, že Jirka je úplně v pohodě, kluk a, a jak je Ondra je v pohodě. A samozřejmě, tak ten Ondra vždycky přijel a viděli jsme ho jenom jako moderátora. Hmm. Já jsem s ním pak byl na ostrově, jsem s ním teďka jako často v kontaktu. Jakoby po tom survivoru, tak jenom říkám, že to je fajn, Borec. Tak jak říká uh, Luky, on to hrál a hrál to perfektně. On to prostě chtěl vyhrát, tak jako ten hráč, který to hrát má. Přemýšlel dva, tři kroky napřed, co by jde, koho vyhodí, takhle. Gender ho zklamal, prostě je plno věcí takových, co ti tam prostě nějakou formou pak pošle domů. Tak, jako to, gender, tak... to byla velká jo. No, tak jasně, že to je sračka, ale uh, žijeme v takhle blbé době, že že prostě se to asi nějak i tam jako dotklo tady těch věcí. Dneska to, že tady sedíme všichni v černém, ale si hraničíme sami se svým životem. Uh, protože by bylo dobrý mít na sobě bílé věci, aby jsme zase někoho Nebo růžu, urazili. No. A... Když ono jako na druhou A růžový, stranu... Ne, vole, to zase, vole, to, jsi, to jsi právě už od toho genderu, vole. Ale na druhou stranu, jako když se na to podíváte z pohledu toho, že by vypadly všechny holky, zůstali by tam jenom borci, kdo by se na to pak jako dívali, jo, reálně? No, se to vůbec nezajímalo. To, to je to úplně jen, že to jsou... stejně jako... To je za chlubem říkal, ale ne, kdyby jako, tam zůstali jenom černovlasí borci. Ne, jako jasně, nebo černovlasí narážím, lidi, narážím že ti na to, zaví to, nemůžou, že... ty, ty tlustí můžou, ale víš to, co, tak já to, vím, to už jsme v prdělí. Jako jasně, narážím ale na to, proč to ta produkce udala, že to nemuselo být jako z důvodu nějaké genderové vyváženosti, ale z důvodu toho, aby to bylo prostě zajímavé. prostě ten sledovat. divák, ať vidí ty zadky, no. Chtěl vidět ty zadky, no, tak prostě jo. tam nechali. No. Já vím, ale ty musíš přemýšlet přece nad tím, že to, do, do toho nějaký hráč a vyhazuješ jako prostě v rámci té aliance toho, koho chceš. A jestli to holka, kluk, to je úplně, no první měl vypadnout třeba Martin, on to ustál, vyhrál imunitu a vypadla holka, myslím, že to byla Hanka nebo teď nevím. A to je jedno, ale prostě jedeš a pak to vznikne tak, že ty holky se stanou jakoby tak, že, že, že třeba uh, ten gender prostě nikoho nezajímá a hmm. vytvoříš tu alianci. Takže zpátky k tomu, že ten Jirka to, to chtěl mít takhle rozehraný a vlastně se bál toho, aby ty holky ho pak nevyhodili uh, v rámci těch té kmenové rady. No. takže e, Jirka patří k těm e, šikovnějším e, lidem ve své branži a úspěšným. Jo, takže v tomhle tom směru e, vlastně dneska jsme v kontaktu a točíme tak nějaký podcasty a tyhle věci. A je to skvělý táta a říkám úspěšný člověk. A to, že tam někdo působí na té nově, trošku jako zlejt a je to tak prostě postříhaný, tak to se nemůžete divit, protože ten Jirka byl ten, který ty kamery hodně jako přitahoval. přitahoval. Já jsem třeba vůbec nechtěl dělat rozhovory na kameru v rámci, ale vole, pojďme vyhodit tohle, protože mm. ne, tady hodil blbě kamenem třeba, jo. Vlastně jsem to ani neříkal, takže jsem to neměl za potřebí. Takže zpátky ke mně já jsem měl hroznou výhodu v tom, že vlastně jsem i tak byl prezentovaný a já jsem tam vlastně nemusel nic hrát, přetvařovat mě si, mě si dělali srandu, že vole, já jsem tam viděl něco jiné, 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 barvy a volal jsem Pepu, Pepo, tam máš imunitu, by si tam podívat. Toto to, v Survivoru nikdo v životě nikdy neudělá, protože vole, každý čeká, ale tady mám imunitu, vole, pojď, pojď, to. Jo. A, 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 když třetí den jsem se zeptal, co tady furt všichni hledáte, ty vole. No, Oni na, mě tisku, kouk, koukali, vole, že jsem úplně debil, nebo co? A já říkám, já nevím, co se tady hledá, no, to, to můžeš vyhrát nějaký talismán no. a, a zachránice. Říkám, proč by jsem se měl zachránit, mě každý má rád, vole. Mě někdo... <laughs> jo, takže jsem tam trošku jako pak machroval takhle, ale jako takhle jsem to prostě valil a, a, vlastně jsem nikdy ani nebyl napsaný. Jo. Já jsem neměl to, to štěstí nebo tu smůlu, že by mě někdo v vyloženě chtěl vyhodit. Pak už jsem přešel k těm modrým a tam už prostě jsem cítil, že oni chcou jet svou, svou káru a i viděli, hmm. že už zase takový lídr nejsou, takže mě Adam jako poslal. Ale z, znova říkám, užívám si tu popularitu, vím, že jako může být chvilková, ale soustředím se na ty svoje věci, na tu svou práci a, a dělat ty věci dál, co jsem dělal a, a to, že teďka třeba jako opravdu mám často nějakou besedu a teď rozjíždíme, třeba s Ludou zelenkovitý ty divadelní představení, tak to, to, jsme plánovali už taky předtím, akorát nám to teďka nebo pomůže ten Survivor. Takže těším se na ty, na ty pracovní věci, které jsem si sám jako zařídil ještě dávno před Survivorem a ne teďka, jako že bych měl žít z nějaké reklamy, nebo že by mě oslovili spolupráce. Oni jsou, budou, to patří prostě k Instagramu, mně se to už blíží ke 100 tisícům, tak je jasný, že ty spolupráce, za což tu rád přichází, ale mám výhodu, že si můžu vybrat, mm. protože mám zázemí v tom, že ta moje práce už někde probíhá, dávno jinde, takže zase nechci třeba ke svému životu nebo ke svému Instagramu zase každý, čtana, každý pátý den dávat vole, na něco jiného reklamu. Spíš mě to dává smysl, aby mě to bavilo, aby ty firmy byly kvalitní, aby to, ty produkty, které po mně kdo chce, tak, tak, využívat, protože na druhou stranu za vodou nejsou, takže ty peníze člověk jako sbírá, jak to jde. máme se určitě jako rodina dobře, ale, ale nemám to zase prostě postavený, takže že v rámci toho Instagramu by člověk musel brát úplně všechno. Mm. Takže užívám si to, protože ta popularita je hezká a ty lidi e, i díky té televizi tomu Survivoru e, mě mají hrozně rádi A strašně si to jako vážím, že jsem takhle vlastně z toho vypadl jo? že vlastně na mě není nikdo vlastně nasrany mě vlastně může nas, nasrany být akorát e, že jsem dal do duelu báru že chápu, že báři není kámoši a kámošky nebo rodina může být na mě naštvaná, ale tam si to bára trošičku zavinila sama já jsem byl jenom <coughs> důsledek toho, že jsem zrovna měl imunitu, jak jsem mu tam poslal No a tím, že vlastně jsem se přehodil, chtěl jsem jít do duelu s Pítrem a pak mě přehodili do Modrýho, tak vlastně mm. na základě mě vypadla kačka, ale s tou už jsem byl teďka dvakrát v kontaktu, byli jsme z okolností, včera byli na bodní přehlídce i s Andrejkou e, v Praze, tak, tak jsme se zdravili a všechno je v pohodě, takže e, ač, jako jsme si řekli, jasně už na tom ostrově je to jenom hra, ale ať je to jak chce, tak každý už chtěl vyhrát a někdo vypadl kvůli někomu tak tam ta, ta, ta záž nebo nějaká ta nastranost může být, no, takže. Šel jsi tam s tím, že to chceš vyhrát? Ne, já jsem to nešel jako, jako vyhrát, já, já jsem to prostě opravdu, Ondra to novotný nemá rád. Já jsem to <laughs> já chtěl, jsem to já jsem to chtěl zkusit. Tak ty vole, to ty je survival, to musíš jít vyhrát, ne si to užít, A tak, vole. Vždycky chceš vyhrát, ne? Nechceš prohrát. Uh, je, tam je to o tom, že ona vlastně uh, z začátku mě, mě to jako úplně nelákalo, ale pak se do toho dostaneš, že, to že, že ti to pohltí. Takže i mě to pohltilo, ač jsem neměl to jídlo, tak mě to jako oslabovalo, ale říkáš si ty vole, jo, pojď, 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 zkus to, protože najednou zjistíš ty vole, mě je 45, ty vole, já to tady rozhoduju, ty vole, mě to baví, jak si nás, pojď, pojď. Paradoxně, jak byly, jak byly nějaký tahačky, bo, jak jsem byl vždycky straně, protože to je, to už je pak jenom o té síle, je tam někdy ta technika, jak se zapřeješ, ale... Ale když jsem viděl, jak to taháš no. normálně, no. ta žíla tady, já jsem se, že ti praskne cevka normálně, ty vole. Před, tady, pči, no, ale kláva, teď si představ, kláva, že to je stříhaný třeba do třech minut a ty to táhneš půl hodiny ty vole, a pemeš ten praporek. To je, vole, normálně jak... Ty máš RGC, fakt jako já jsem tam, já jsem tam, nikdy jsem nikdy nevyděl, nevyhrál, titul, ale tam jsem měl pocit třeba třikrát, čtyřikrát, jak když ten titul vyhraješ, protože třeba jsem měl několikrát to, že jsem rozhodl o tom hlavním bodu důležitým, který nás třeba z, zprostil té kmenové rady, anebo jsme vyhráli něco zajímavého. Ty vole, si připadáš strašně důležitý. Tam zrovna, tam, jo, protože ty seš v tu chvíli branej, v tom kmeni jako člověk, ty vole, na který oni prostě ten den zlíží jo, a je to hezký a druhý den se ti to může znát znovu a bereš vlastně tu pohodu uh, svou a to zase mám z fotbalu, ty potřebuješ tu dostat i do kterým hmm. se nedařilo. Já jsem si neříkal, hele, mně se dneska dařilo, ale já vám řeknu proč, aby vy jste to věděli a zkuste nad tím přemýšlet. Takže mm -hmm. takhle my jsme tam komunikovali. Já jsem nepotřeboval, aby za mnou chodili ty vole a švanci, ty byl perfektní. Ty vole, to, to, už mám všechno za sebou a v 45. A ty to navíc víš o sobě. A já to samozřejmě <laughs> to jsem tušil. Ty nemusí že. Ne? <laughs> Kurva, mě neříkej něco, co vím. Ale já bych potřeboval, aby jsem to přenesl teď jako na tebe. Proto já vždycky říkám, že i v tom fotbale každý trenér když, když, se daří těm, co hrajou a hrajou dobře, tak potřebuje ty, co právě jsou na lavičce nebo se jí tak ty musíš hlavně ovlivňovat. No. Takže takhle jsem se tam snažil fungovat, a, ale tak samozřejmě ti to dělalo dobře, když za toho přijde Andrejka a řekla, miluji ty tvoje závěry, jak ty to bez přehledem uklidíš, starky, ona mi tak říkala starky, ty jsou starý, no. kráva. no a v obráceně, když se ti něco nepovedlo, tobě osobně nemyslím tomu kmeni. Hmm. A bylo to psychicky hodně náročné, nebo ten, ta sportovní zkušenost ti pomohla v tom se s tím líbí pořádat? No jasně, to, to je prostě jedna z věcí, kterou ty umíš prostě ten den nebo během hodiny hodit za hlavu. Ty si to prostě vyhodnotíš tak, že... Ty už se mu kručí v pro ten kokos. No, mě, se, mě, mě, kručí v mě kručí v fest. Máme ten a, Já se hodně přiznám, že jsem byl u zubaře a víš, jak to je, tak nechceš úplně se najest a, a, poprvé jsem byl s, posulba, kru, po, po surbařu, u zubaře a a, takže se od snídaní, ale to není jako, klučím mě prostě bříše. Tak chceš tu tyčinku? Ne, nechci, ne, fuj. <laughs> <laughs> takže, e, jako co se týče toho vyrovnání, tak ten fotbal ti tam pomáhá úplně všude. Mm. Jo. Prostě, my jsme s fotbalu zvyklí si to vyhodnotit a zapomenout na to, protože víš, že za tři dny, za pět hrajíš znova. A tohle tam probíhalo i u toho ohně. to znamená, e, já jsem vlastně jediný, co jsem vyloženě zadrbal, bych řekl extrémně sám, tak byl ten souboj o tu imunitu, kdybych jsem byl lídr už u modrých a nezvládl jsem to. Jinak jsem vždycky byl součástí toho, že se třeba něco nepovedlo, ale měli jsme třeba na pět bodů. Takže ty to mohl ještě napravit, anebo prostě uh, se to nepovedlo v ostatním. Takže jsme si vždycky vyhodnotili to, že ne jako jeden, ale jako proč se to vlastně stalo. A když se to stalo jednomu, tak jsme si taky vyhodnotili, proč se ti to asi stalo, proč. Jo, tak jak jsem si říkal, to elektronická tuška, jo, tam. Probíhaly tady ty různé uh, rozbory, <laughs> protože oni z začátku ty uh, většinou ty členové bojovali strašně s tou nervozitou, aby to prostě dopadlo, jo, prostě aby to zvládli a většinou v téhle nervozitě i v tom fotbale děláš prostě chybí. že si nevěříš a a to sebevědomí není, že tě ta hlava tak prostě zatlačí, že pak tam hážeš na takové ty různé věci a a děláš to strašně opatrně, ať máš náskok, tak o hmm. něho přijdeš. Teď vidíš, že už o něho přicházíš, tak se ještě víc ve stresu. Jo, takže já, i mně se tam samozřejmě stalo, že jsem nějaký ten souboj prohrál, ale když už to bylo, tak uh, ty musíš taky respektovat, že, že ten den se prostě někdo líbí, spal a je lepší. A nebo že se to hraje taky do pěti, takže, takže prostě ty zmohou udělat dobrý bod ale viděl, že další tři to zkazili, tak jsme to prostě nemohli vyhrát. Ale to nebylo nic proti tomu, prostě to je zase, Seš jeden kmen, takže, takže jsme třeba i měli zvolit uh, na ty souboje někoho jiného, Alebo já jsem většinou to řešil tak, že vždycky před každým tím soubojem je velká porada. A já jsem nechal všechny vždycky, ať si řeknou, na co chcou jít. Já jsem akorát upozornil, že mě jdou tady ty různé technické věci, no ale byla tam třeba pak uh, v lodičce. Ta lodička byla jak když vemeš normálně výschlej ořech a dáš ho na vodu, tak úplně tak vratká, že prostě stačilo jenom se takhle naklonit a převrátil ses, jo? A nikdo nechtěl, takže nakonec jsme zbyli já s Kačkou, prohráli jsme to a šli jsme domů. Takže prostě někdy seš i součástí toho, že vlastně ty si řekneš, prohrál jsem to já, ale já vám to řeknu na rovinu, protože já jsem nikdy ne, ne, nedržel to pádlo v ruce na takhle vratkým. A vy jste se rozhodli, že budete dělat něco jiného. A to je v pořádku. Ty to musíš prostě respektovat a respektuje to i ten kmen. Takže ty už na začátku před tím soubojem si řekneš, kdyby se nám to nepovedlo, nebo možná už i na začátku celého survivalu, tak si to prostě nevyčítáš. Jo, prostě to nejde tam vyčítat si. Když by byl někdo extra trapnej, tak samozřejmě ho vyhodíš. To už prostě jako nejde a, a on takový tam jako nikdo extra nebyl. Jo, že by prostě byl zas až tak špatný. On zase se mu něco mohlo povést a někdo jiný zklamal, takže tam pak stejně to rozhoduje v tom, že po tom sloučení je těch duelů daleko víc a tam, tam už si trapnej být nemůžeš, protože jak do duelu, jdeš domů. <kly> takže jsi součást nějakého kmenu a, a vyčítat si něco. Já jsem jako párkrát zval tam do moře, abych si ulevil. No. Tak neumím prohrávat, tak, tak se z toho z fotbalu zvykle přijít do šatný a, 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 jako zařvat si jako i, to, i to špatný. No. Mm. Takže hele, hraješ vo jídlo, jako to... To V nemáš... tom případě, v tom případě si myslím, no, jako, že tjo, to jsme se vyhodně na že, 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 víš, jaký, protože z fotbalu tě co, co nejvíc sere, serou tě fanoušci, že jsi zklamal, jo? sere tě tvoje jméno, že zklamal z, ten tým, pak Trenér, seré, samozřejmě, že zklamal z trenéra, spoluhráče, že jsme dostali ty prémie za ten zápas. Jo? Takže, takže to je fotbal. A v tom kmeni, víš, že na prvním místě je, je ta prémie v podobě toho jídla, že jsme to nevyhráli. A pak je to samozřejmě sere z pozice i toho postavení v tom kmenu, protože každý si tam dělal nějaké hmm. postavení. Někdo dobře vařil, tak řekl, že dobrý, tak není tak dobrý, ale je platný, protože vaří, chodí pro dřevo prostě dělá další záslužné věci takže v tomhle tom směru uh, máte na respekt uh, v tom kmenu zase někdo nějaký jiný z nějakého jiného důvodu. Přirozená hierarchie tak, tak, se tam vytváří. No, když se oslovila produkce, měl se hnedka jasno, nebo se musel rozmýšlet? protože ty jsi nám dva roky zpátky říkal, že rád investuješ do zážitku, že nejsi bohatý hmm. finančně, ale bohatý hmm. na zážitky. No, a ono to vlastně pokračuje. Já hodně cestuju, takže jak to jde, letím do Neapole vlastně... Na, na fotbal? Na, no, měl jsem jít na fotbal, ale sestra se rozhodla, uh, zítra jsem tam měl letět, kdy Neapol hraje s Atalantou, a sestra se rozhodla zítra oslavit 50 let, takže všechno nejlepší. A jedu až v neděli do Neapole, takže ten fotbal nevedím. Všechno nejlepší se hraje. <laughs> Ať ti daří, <laughs> Takže tam aspoň jdu na otočku, chci vidět tu uličku Diego Maradonu, chci vidět ten stadion v Neapoli, prostě už jsem Diego nestihl na fotku. Výčku, takže to jsou ty moje zážitky. A na co se stalo, ještě jsem to přeskočil? Uh, no, jestli když tě oslovili, tak jestli jsi do toho šel hnedka. Takže vlastně asi uh, na dvakrát. Uh, než jsem to musel vůbec tu informaci střebat, jo. říct si, tyvo, co to vlastně je, tyvo, jo. Mě... nepouštěl jsem si to, co to je, ale zjistil jsem, že to je něco jako Robinson, jo. z filmu jsem si to představoval a nechtěl jsem o tom nic vidět. Já mám rád volejové věci, já mám rád takový to, aby to šlo pak ze mě, abych někoho nekopíroval, abych prostě to byl já. Takže rodina, velká porada. Jo, pes, barák, malinka, manželka aby to zvládla, druhý dvě děcka, jak to zvládneme, tohle nachystat finance doprava, nachystat finance mm -hmm. doleva. Nemůžeš taky kurva nechat úplně otevřené účet, jo? to známe svoje ženský. Jo, to taky mohla pařížská, vole, si, si, si zatleska na Jo, takže plno věcí jako nachystat a v rámci těch věcí, takže nějak to vyhodnotila celá rodina, že by mě pustili. A i pes. A pes, ten byl teda smutný, no, co jsem pak jako měl zprávy. Tak to je no. největší miláček, ne? No, tak jasně, no, tak je to, je to láska. Ale ve finále je ti fakt jako smutno po všem a... A i po kávovaru ve finále, jo. No, takže to si jako pak už a plno věcí právě no po u, u, u a no, zbrojovku měl řekli právě ani výsledky, ty vole, to bylo <laughs> no. jaký <laughs> takže vlastně, uh, jo, zakrát jsem to jako, ne, že odmítl, ale posouval jsem hmm. to. No a pak jsem vlastně udělal rozhodnutí, že teda OK a, a šli jsme řešit vlastně ty, ty věci, jako ani zdravotní stav a, a podmínky vlastně se řeší nějaký honorář že ho, za to a to taky každý rozebírá, že děláme to pro peníze ty vole, všichni všechno děláme pro prachy. I Dušan Zopavý vole, Věra vole, Zůstopeč. Prostě všichni všechno děláme a ona pro ta prachy. Věra se Ale, z jihla vidou, ale všechno všechno jenom to tejna. doplním, tohle je jenom součástí, proč do toho jdeš. Protože tohle je jako něco, co je tak zajímavý, že to chceš Viděl jsem prostě zase ten zážitek. Přesně tak. A, no, a to, hr. že je hr. za to honorář, tak je to jako v pohodě. honorář? To nechci, protože každý ho má jiný a, a myslím si, že že by oni by ne, nejsou to jako nejsou jako milionové částky určitě ne to 10 to, jsou, to, desetitisíce a myslím, že to někde i proběhlo, že ten, že ten průměr byl někde okolo třeba desetitisíc týdně třeba jo? Ale, ale samozřejmě každý si to musel nějak nastavit podle toho kolik vyděláváš peněz a nemůžeš když potřebuješ na složenky 60 měsíčně a být tam dva měsíce, tak vydělat 40, no, tak těch 20 vole pít někde chybilo, ale a nemůžeš dostat psa pod tlak. Vole. Do toho ta pařížská, že? Do toho ta pařížská. Takže jsi dvě kila v minusu. Takže ono jako mínusu, uh, minusu nejseš, jako určitě si tam jako něco, něco vyděláš, ale hlavně si přivezeš uh, to, to, kolem. Jako, a to, že to je součást nějakého honoráře, tak kromě tady, kde vole, nedostaneš vole, a ti, oni ti tady dají kokos vole, š, šuliní, vole, tak, tak, to děláme vlastně... pro tebe. Děláme to pro tebe, kdybychom ti dali za chlebíčky, tak bys jo, přibral. Jo. Ale je teda pravda, že ta nová vlastně i jako trošku ti nabízí to, že se jako spopularizuješ hmm. a, a, vlastně musíš vidět i tu přidanou hodnotu v tom, že tam můžeš zaujmout právě uh, někoho natolik, že pak dostaneš prac pracovní příležitost. Takže i jako tohle si myslím, že láká ty účastníky toho Survivoru, to, že uh, tam nějakou firmu můžeš zaujmout, ani ne jako třeba jako na reklamu, ale i jako pracovně, jo? že prostě zjistíš, že by to byl člověk, který by tě mohl trénovat, ať už je to tarzán, nebo prostě z těch holek uh, pracovně, že by se ti hodila na nějaký, nějaký pozice, co se týče pracovní, takže v tomhle tom směru uh, ta nová, jako říká, jedna věc je honorář a druhá věc je ještě samotný zviditelnění, no? takže můžeš jako být doslovený. A ty jo? máš koně, ne? Mám ještě koň, ano. Tak Martin by ti mohl kýdat hnůj. ne, s ne, já, já, bych nechtěl, ani, a, aby ani můj kůň se s Martinem setkal. <laughs> by mohl mít trauma no. to je hodně ostrý. <laughs> Šmanci, co to knížka? No je, jednička... Uh, no jednička jako, to víme, že, to už Že ju jako nějak zmiňujete, nebo historii, celkově je. tu knížku. Je to prostě špatný, že už není dotisk jedničky, no. Takže teďka samozřejmě tím, že se to, se to mý fandové dozvěděli, že že byla a už prostě není, nikdo to nechce dotisknout nebo nechceme to řešit, tak jsme před koncem dvojky, čeká mě poslední a to musí schválit ještě samozřejmě nová kapitolu Survivoru, aby se tam opravdu zaznělo to nějak jako v rámci nějakých věcí, tak, tak schválení poslední kapitoly zvané Survivor a dokončuju vlastně dvojku. První, jenom aby kdo, kdo, to nezná, tak jednička byla vlastně o tom, že to, byla kariéra. To, to, byla kariéra. byla kariéra a vlastně život toho fotbalisty, jak jsem popisoval dětství a kariéru. A teď ta dvojka je vlastně, což je většiný problém těch fotbalistů, nastartovat to po té kariéře nebo problém. No, tak Někdo není něčemu naproti a, a ono se to ne všechno podaří lapnout tím správným koncem. Takže popisuju ten život vlastně po té kariéře. Určitě mi jako v tom pomohl i ten Survivor, i to, že výstupu v různých těch partičkách, partička, tiki taka, taka inkognito, že jo, a máme rádi Česko a sedm párů Honzy dětka, já nevím, kolik jsem toho všechno prošel a strašně mě to baví, tenhle humor. Sám teďka vlastně rozjíždím podobný humor v rámci s tím lidou Zelenkou, kdy děláme to zelíšou nebo Zelí švanci Show, takže v tomhle tom směru máme dokonce i vyprodáno už v některých divadlech, tak teď to nesmíme jenom posrat, takže ta dvojka je hodně o tom, že že já jdu nějakým směrem, pomáhám zbrovce, dělám v tak a jedu si ještě svou věci, jsem promoter eh, několika akcích během těch 8-9 let, kdy jsem šel ve spolupráci s parťákama, nějakýma udělat nějakou fajn akci a, a vlastně v tomhle tom směru eh, se nám to povedlo ve po každý, Vis, moje rozlučka, tato celý odstartovala. No, v roce 2015 jsem zjistil, že je to něco, co by mě mohlo bavit a, a, pořádat tyhle akce. Takže ta dvojka je o tom hodně, jakoby, co po životě fotbalista, který není bohatý, protože já jsem se nezabezpečil, vydělal jsem si nabydlení, ale, ale vlastně to, abych mohl skočírovat ten svůj manča v podobě i toho koně a toho psa, jo, tak, tak samozřejmě člověk musí se otáčet a mně se to jako zatím, zatím jako daří, ale ne, nevypadá to tak jednoduše, jak to tady takhle říkám. Opravdu fakt si myslím, že kolikrát přijdu do masu vycucaný jako fest, a, a, ale znovu, nebrečím, jenom hmm. říkám pocity. No. Takže Až... teďka ještě jako tím spíš nejsi zocelený z toho Survivoru, že Teď je to tak, jako ještě ještě ucává, uh, no, ještě víc, protože uh, já jsem takový, že chci víc všem stříc a, hmm. a odpovídám aspoň na to, že nemůžu, ale odpovídáš jako právě hodně, hodně často uh, a posouváš ty různé aktivity, které třeba někdo chce. nejhůř se mě odmítají ty tréninky s dětma, třeba, že jsou pozvaný někam a přijeď tady předat ceny a já bych prostě strašně rád přijel, ale nemůžu se ten den prostě rozpůlit a vždycky na rovinu říkám zvítězí ta přednost ta finanční, to znamená, že pokud v sobotu mám jet, když to řeknu za nějaký honorář někam, tak jedu tam, prostě nemám ty peníze, tak je musím jakoby řešit, ale ne, ne, nepřekračuju úplně tu hranu, že bych to za každou cenu jako dělal takhle. Snažím se pak zase třeba za týden jet na tu charitu a pomáhat jako dalším věcem, takže Někdy prostě musím, tak jako každý z nás, vyhodnotit ty priority tak, aby i ta rodina, když už jedu pryč a jsou víkend pryč, tak abych aspoň přivezl nějaké nějaký finance a nebo nějaké věci kolem, Kolem toho, ať fungujeme dál. Takže snažím se to pořád ještě držet, aby země nebyla tak kurva prodejná nebo ten člověk na totálně na ty peníze, ale by to mělo prostě nějakou, nějakou hranici tak, aby e, prostě ně, to nějak fungovalo. Takže pořád se věnuju charitativním věcem, pejskům, útulkům. Takže v tým pořád funguje. Švanci tým furt jede naplno, máme těch zápasů strašně moc, jak je to stará Garda Zbrovka, tak i ten Mercedes tým, který ty myslíš. Mercedes tým. No a, a jako dobrý, je to, je to fajn a, vlastně uh, je to, je to taky jedna z věcí, kde jsou rád, že se pořád ještě scházíme, ta stará Garda, no, takže je to fajn. Takže si můžeme přijít zahrát. Můžete kluci, no. To mi teda fest kručí. Plně, <laughs> plně, Tak ono to je o tom, co sníš, no. Tak já jsem měl ráno, myslím, uh, míchaný vajíčka, tak se, tam se tam se dělá vš, tam je, no tam no no já se budu vyčurat každopádně, protože jak dlouho máme ještě kuci? Kolik chceš? Jestli jako máš hlad, tak ne, může chtěl vyčurat, chtěl vyčurat. to můžeme Ne, jenom by se chtěl vyčurat. můžeme, to, vyčurat. nebo... No, tak, tak dájme, máme hodinu dájme, a půl už. Dejme, posledních pár otázek no. a, a, už tě propustíme. Na tělo, dáme ne, ty ne, na tělo tak nějaké otázky. A na tělo. Na tělo. Na tělo. Na mě zajímalo, když se zvrátil, uh, jak probíhala u tebe aklimatizace, jestli, to jsi, není, na tělo, jestli jsi, ne? není, ale mě to zajímá, jestli jsi prostě jako se hnedka přežral, nebo šel jako pozvolná, nebo jestli jako... Že o ten sex tam nějaký proběhl? Nebo... No tak samozřejmě těšíš se na manželku, na to, ale. Jak dlouho už vydržel? Co myslíš? No ten ten sex. sex? Tak časově nevím, bylo to tak, tak tři Dělal jsem hrozně dlouhou předehru. Ale... <laughs> <laughs> Že jsme jako fakt asi těch 8 minut a i ze sprchu to zvládli. Ne, no tak samozřejmě člověk uh, se těší na tohle, uh, těšíš se uh, na rodinu, ale bylo jsem jako čest často upozorňovaný na to, že, ta, že, to jídlo nesmíš prostě přepálit, jinak ti bude blbě. A vlastně bylo to zvláštní pocit, najednou měl mobil v ruce, ty vole zaplou televizu, sedíš v gauču, teď se díváš na ten survivor, a říkáš si, ty vole, tam vlastně tohle nebylo, tohle, ty vole, jak jsi šťastný, že svítí světlo, že máš záchod, ty vole, víš, jako takový pokorný byl hrozně, jako vůči těm. Samozřejmě si říkáš, já už pak budu to, vole, jste, za 14 dní jsi v režimu, jak jsi byl před Survivorem, mm. že už trošku ta pokora, co se týče těch malých věcí, jak jsem zmiňoval i ten kávovar, tak člověku jako není, není uh, jako už, už, to tak vzácný, ale ten start, na který ty se ptáš, včetně té manželky, bylo strašně jako všechno poznat znova zase a, a prostě vyzkoušet a jo, prostě i ta lednička najednou je plná, prostě ať byla vždycky stejná, tak ti, tak ti ten salám a ten tavenák vole, přijde fantastický. Jo, toasty, vole, jsou prostě bomba, vole. Vyšeli, no. <laughs> Takže jo, jako ten, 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 návrat byl jako dobrý, no. Tady po téhle stránce takový pokornej, že si z těch věcí hodně jako vážil, no. Teď si můžeš zeptat na tělo. Ty vole, já už nevím, protože já vám všechno řekl, tak ten sex jsme se ptali teďka, takže... No a tak... sex jako, tak ježišmána manželku, ty vole, jak si prostě přijdeš doma po měsícu a půl, vole. Právě po měsícu a půl, Tak, tak jako co, vole, já jsem vlastně ani nehonil, ty vole, tak prostě co, jak to mohlo vypadat, no, ty vole, tak je Lukáš Vaculík, vole, tankové prapor, no. Je, promiň. OK, tak budeme necháme uh, pracovat fantazii všechny, kdo se na to budou dívat a poslouchat to. <laughs> Puste si tankový prapor. No, no a co dál teda? Budeš, budeš ve Stardance? Nebo kde, kde tě jo, uvidíme? Zase no, tak samozřejmě palí se v televizi. Měla to. Uh, jaká ta, uh, jestli, jestli, nějakých takových věcí mě lákalo, tak uh, ne úplně všechno, ale Mám rád i ty výzvy, že se můžeš právě něco naučit, tak mě napadla ta Stardance, že kdybych byl oslovený, že moc neumím tančit, takže by mě to třeba lákalo. Ale jinak chodí ty věci tak, jak, tak, jak byly. Chystám koncert ve Vyškově příští rok 2024, takový festiáček zase, nebo na dva dny to bude. No a pracuju vlastně pořád autůčko, teď budu dělat ty divadla, zbrojovka Brno, mám strašnou radost a musím to opravdu hodně zaklepat. Že, že, prostě dělám, co mě baví, dělám s lidmi, který mě baví, dělám, a rodina mě jako v tomhle podporuje, mám prostě to fakt jako fantastický v tom, že, že nemám vlastně nikoho proti sobě. Je, je tam jeden škralop, který mě prostě vadí a buchví, jak to teda dopadne, protože ty růžové brýle už jsou opravdu hodně dávno Jsum, sundaný, tak je ten, ten lužánecký stadion, tam se bojím, že to nějak rozhodlí a, a, mám z toho jakoby takový nějaký divný pocity, teď jsme se na něčem domluvili, budeme řešit nějaký statický posudek, aby se to jako dalo nebo nedalo nějak využívat, takže takže mám z toho takový divný pocit, no. že, mm. že jak jsem byl pryč, tak se tady něco rozjelo a, a vlastně e, já to možná řeknu blbě, ale ale na druhou stranu bych chtěl, aby když už to nebude tam, jakože to je strašný, že to říkám zrovna já, aby to vůbec bylo, ale aby to aspoň bylo, aby prostě nezmizel tady prostě fotbalový stadion někde v rámci nějakého kšeftu, aby se opravdu třeba i ty peníze, kdyby to tak už bylo rozhodnutý a Švancera a Spol jsou na to malí páni, tak ať prostě myslí na to, že ten fotbalový stadion bychom tady chtěli a, a mohlo by to jako dobře vadit, ale, nebo dobře fungovat. Ale bojím se, že možná už je to rozhodnutý, nebo už je to posunutý tak daleko, že, že to tak třeba i je, ale třeba se mýlím. Jenom mám z toho takový pocit, protože cítím tam tlak nějakých věcí, který který vlastně tomu nejdou úplně naproti, aby to bylo tam, jo. Ale ty informace ještě sbírám a samozřejmě budu šťastný, když se to tam zachrání a prostě zbourá se to a postaví se to tam, takže to není o tom, že bych já to nechtěl nebo to, ale začínám mít takovou nějakou škvěrku u dveří, kdy začínám do toho trošku víc vidět, že by to mohlo být jinak, než jsme měli mít představu, no, takže uvidíme, je to jedna z věcí, která mě mrzí, proto po městu chci, ať se opravdu bavíme na rovinu. Tak já můžu grilovat v říčanech ty vole a můžu mít klid a vlastně už se o to nemusím zajímat a vytvářet tady nějakou iniciativu směrem k Lužánickému stadionu, když už ti velcí hráči mm. si to rozhodli a vlastně my jenom to veřejné mínění vás můžeme trošku trápit, ale vlastně ve finále nás potrápí. Že mě i mrzí, že vlastně Kometa je v rondu už několik let, získala ty, ty, tituly a tady ty věci a vlastně se s tím taky moc jako zatím nehejbe, takže sám jsem zvědavý, jestli se aspoň dodrží to, že se začne dělat nějaká hala a tady ty věci kolem i tady to, tohohle, že to, z nejsou jenom fotbal, je to samozřejmě i, i ta hala a, věci, věci kolem právě těchto dvou, dejme to asi nejsilnějších staveb nebo možná i klubů, tak se mně zdají, že, že jsou to zatím jenom nějaký takový sliby a není to hmm. úplně na jedničku. Takže tohle mě trošku jako mrzí. Uvidíme, kam se to posune. A ty informace ještě sbíráme. A jinak říkám tam, co se týče těch pracovních věcí, tak, tak chystám něco velkého, něco bombovního, Co si myslím, že za rok dopadne snad a to bude co nejhorší. to bude zápas v OKTAGONu s Ondrou Novotným. Ne, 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 netýká se to úplně jako mýho nějakého ale ale je to takový nahodno, že to člověk nakousne a nemůže to říct. No, to, tady, já, to, fakt, já to fakt, nesmím říct. <laughs> tak, tak my že, to vydáme za 14. Tak, takže bych, bych, bychom chtěli, Něco, něco vymýšlíme, tak baví o mě právě nějaký takovýhle výzvy. Takže kdyby, kdyby se byl třeba ten Stardance, který se zmiňoval, tak, tak zase by, chtěl bych to jak vyzkoušet, protože teď jsem onehdy dělal na YouTube podle nějaké písničky Tverkoval s, s dcerou a, a, a ty vole a, a utyče a ty vole se <laughs> že jsou hrozný dřevo ty vole. Takže pak se mě už vlastně na to svět i zeptal, jestli bych nechtěl něco vyzkoušet zase novýho, ale určitě to není tak, že by mě zajímaly tady ty výměna manželek a já nevím, Life Island nebo tady tyhle věci, to ne. To spíš jako, aby to mělo i tu praktičnost, tak jak to měl ten Survivor. No Švanci, už jsem viděl, co jsem se chtěl zeptat. V Tikitaka, Taka, hmm? jak urážíš ty hosty? No. <laughs> jak to berou? Takoví uh, Takový ti kluci, co, co, tam přijde? Z, z deseti devět to, to vemou jako v pohodě. Pak cítím, že po tom vysílání jeden ten host nebo dva jsou je takový, to jako, jsou takový jako, že nevědou, co si mají o tom myslet. Tak ty je uklidní, že to zestříháme, že to je tak hrozný. Jo, ale to, je to ale na druhou stranu je to moje role. Jako. Já prostě neříkám, že je úplně by to nudo, extra urážím, ale já myslím, že to je formou nějaké zábavy. Samozřejmě někdy nejde úplně urážet nebo rejpat do hostů, jako byl třeba Petě Anda, nebo nebo lidí, kteří jsou totálně úspěšní, tak musíš taky dávat pozor, jo? protože ty seš v tu chvíli hovno v trávě proti ním a nemůžeš to, ale samozřejmě, když tam přijde někdo, kdo si nabíhá, nebo prostě je to takový, že ty tam byl třeba ten... Ten Brňák, co fandí Spartě? Třeba a ti kluci, ti kluci to úplně taky jako extra nepobrali. Vím, že to je jako dneska už, to je to velmi známá kapela. Já se přiznám, je, prostě jsem je neznal. Takže z tohohle důvodu jako byli tak hezcí, vole, jak jsem se do nich opíral. A ten vlastně je z Brna, fandí Spartě, no tak vole, tak nemůže jít do takového pořadu, že? A, takže ano, někdo to prostě nedává, ale ono to není o tom se pak pítvat, jestli on to dává nebo ne, tak kurva je to pořad, který je zábavný a zároveň jako měl by nabídnout i nějakou kvalitu v podobě té moudrosti kolem toho fotbalu, ale pak je tam nějaký švancara, který prostě to usměrňuje do nějakých uh, posezů nebo musí to zvednout ten pořád. a uh, je to prostě na jednu stranu tak zábavný, nebo mělo by to být tak zábavný, že, že někdo tam musí fungovat a Petr Svěcený to dělat nemůžete, je moderátor, ten to musí jako držet a hlídat a pak jsou tam lidi, kteří tě o něčem informují nebo něco říkají, no a ta moje role je tak někde uprostřed a pokud to pak jako je tak, že, že vlastně někoho urazíš, tak a on to neveme a ty mu třeba i řekneš, že le, tady jsem to přestřelil, tak promiň, já nemám to problém v dalším díle říct. A je vlastně to, že jsem třeba řekl, že Gebre si byl za hranou mm -hmm. ve srandě v tom, že je prostě člověk, který se narodil tady a její nebarvy pleti, tak místo, aby třeba, a to mě třeba mrzí, a vím, že jsem to jako v téhle blbé době řekl jako špatně, ale kdyby ten Gebre řekl, ty vole, to byl super forvol, vole, mě se to právě líbilo, vole, tak to švancího nechte být, tak to vlastně je všechno v pohodě a je to v klidu. Mm ale on to vlastně vzal tak, jak to vzít neměl a že vlastně ten rasismus zase jako tady posunul, že to byl vlastně špatný for a že ho to mrzí. Vole, tohle je právě to, co tady vytváříme všichni, což tady není, vole, já budu bylet, vole, klidně mezi čtyřma, vole, černochama, ty by gejama, vlastně to, vole, gangbang, ty, vole, vole, <laughs> mě to je úplně jedno, když ty lidi budou dodržovat, vole, ty zásady, a ty prostě ty pravidla naší republiky a nebudou tady vytvářet nějakou svou kulturu, ty vole. My si nerozlišujeme, jakou mají barvu lidi, ale podle těch se že Proč tohle nám furt někdo vnucuje, ty. A víš, a že tyhle lidi právě, kteří jako... Ten Gebre z toho fotbalu to vlastně pochopil úplně špatně, hmm. takže jsem se mu jako už i několikrát jakoby omluvil, když jako pořád tvrdím, že nemám za co. Uh, ale přišlo mi to jako slušný se mu omluvit a kdyby prostě on to vzal právě hmm. úplně jinak. A vlastně by tím řekl, vole, prosím vás, vole, tady to není o hmm. to byl prostě for, protože to je zábavný pořád, a tohle se nepovedlo. Takže ano, občas se stane i to, že dneska už si musíš dávat, že cigán není cigán, ale je to Rom, ty vole, Černoch je, vole, jiný hráč barvy pletí, vole. Ale cigán ti uh, jako o sobě nikdy neřekne, že je Rom, a stejně ti vždycky no. že je cigán. No, to jo, ale mě vadí, jaké žijeme jako době, co se týče, uh, si pozor na, to co, dáváme řekneš. bacha, jo. Prostě ženský fotbal, uh, hokej, je součástí toho, že jsou tam prostě jako lesby. Hmm. A prostě, jestli se o tom bavíme, bavit, bavit, bojíme, bavit, bojíme se o tom bavit, tak je to vole špatně. Hmm. Ale teď na tom nic není, tak prostě jsou tady lesby, jsou tady gejové, ty vole, jsou tady zrzaví, tlustí, vole, černí. A, A hotovo, vole. Jako mě to vůbec jako neuráží, ale kurva, tak se o tom normálně bavme když prostě se bavíme o ženským fotbalu, tak proč se nebavíme o tom, že jsou tam i, že, právě pravé bek chodí s levým útočníkem. Je to normální věc, ty vole, v tom ženském fotbale, hokej, ty vole, a jenom se po, těm holkám to samotným pomůže, že to tam takhle bude, že to nebude, vole, tabu jako v něčem, ty vole. A dneska já mám problém v těch médiích, vole, že, že prostě se schováváme za něco, když si pak to vypneme, vole, a, hmm. a, a se o tom bavit. Proč? Tě vole, těm holkám pomůžeme taky, těch, oni z, toho z nich to no, spadne. Jasně. Já když jsem byl vlastně no na, na té, no ovšem, já, když no. jsem byl vlastně pryč, tak uh, ve Spartě přiznal, k uh, že, že, že je gay. Uh, za mě je to obrovský kus jako něčeho, co, co v dnešní době v tom fotbalovém prostředí chce na klobouk dolů. Mm. Protože si tím uděláš strašně moc zvláštních situací, jako že přijedeš kamkoliv ven, tak ti to dají zežrat. Kurva, to je snad jasný, ne, ty vole, že to přiznáš, ty vole. Tak jak já byl, vole, zrzavej, nebo, vole, tlustej, znova se k tomu vracím tak on se prostě takhle přiznal. A přitom na druhou stranu, A, jako, co jde? Ale, ale já neříkám, takže... jestli je to frajer, anebo je to ne, to. Ne, ne, ale, ale jako, je že to prostě normální věc. Že to normálně Jsme řekl, tak. Vole, že to tady prostě je. Jo, jo. A co jo, show, prostě jo. Ale, ale tady, tady se z toho dělá... Ale jako, nic nejde, to je jako, kdybys měl přesně, přiznávat, tak. jako jsem na holky. Já jenom jo. říkám, zase, je to téma, takže on prostě přiznal, že je gay. Na jednu stranu říkám, jsi Borec, vole, že jsi to řekl, hmm. a na druhou stranu strašně ublížíš vole sobě uh, svým blízkem, protože to dostaneš se žrat v naší republice. Prostě je to normální věc. Takže když přijedeš do Zlína vole, na Slovánsko, na baník, Kamkoliv, na stavek budou řvat, vole, Sparta, Sparta, tu Parta. Ale byl dobrý v tom, že to prostě řekl, přiznal to. Vlastně já už vlastně ani na to nějaký negativní nebo pozitivní názor nemám, protože žiju v téhle době. Včera jsem byl na bodní přehlídce a přišlo mi to, že takovýchhle frajerů je tam, vole, já nevím, z desetí, vole, šest. Jako, že tam prostě jsou uh, borci, kteří mají rádi borce. Vole, to ale, to neřešíš. A vlastně to neřešíš, je hmm. to úplně jedno. Ty vole. Akorát uh, ano... Pojďme si říct, že to není úplně pro mě příjemné, když se dva budou tady líbat, vole, když začnete líbat dva kucí, tak asi já to, pak, nevoj, to, asi to není. Já jsem chtěl říct, že to pak přijde, jak se na to připravíš. Ale vlastně ano, to jsou jako věci, které, ale to je to stejné, jak kdyby já se tak začala vrtat v nose a taky vám to bude nepříjemný. Vole. Mě jenom vadí, že se v tom jako někdy zbytečně pítváme, chodíme kolem horké kaše, ty řekneš, vole, ten je takový, najednou vole se ozve ze zelených, to je Heisel, vole, že to takhle řekl, ty vole. Víš, jako mi to přijde, že ta doba je strašně předrbaná, neumíme si tu pravdu úplně říct, to říká Ondra Vetchý skvěle, že se bojíme říkat si sami sobě vlastně pravdu. A přitom ta pravda by nám ulehčila plno těch ventilů, který prostě. Máš příležitost s těmhle všem lidem a médiím, kteří, kteří tohle způsobují něco zkážet. Ale já to právě říkám, chápeš Já si říkám, co mě baví, co, co, mám rád, a někdy to prostě přestřelím a zpátky k tomu, že ty lidi některý urazím. Takže v tomhle směru prostě uh, jsou takové a, a, teď jsou pozvaný do české televize do jednoho pořadu uh, zábavného. Přiznám se, že teď akorát nevím, jak se to jmenuje. Česká televize má zábavný pořad. <laughs> No a takhle jsem mi to přesně řekl. já říkám, vole, víte o tom, že jsem u vás dělal fotbal a v uvozovkách jsem musel skončit, jo, protože jo, jo. vole jsem řekl, ten Černoch vole kopí to vole. Třeba. Hmm. to dneska nemůžeš vole říct, jako, jo. Nebo, nebo ten za vole je vyžraný vole. Jo. Nebo já nevím něco, prostě to nemůžeš takhle. A to podat. pak není vůbec žádná zábava. A ona říká, keci, furt a, a, ta paní Průšní říká, no právě my to chceme, abyste, jako já říkám, ale vy jste česká televize, takže jenom pozor, vezete si tam borca neřízená střela, i když je to postříhaný, tak já se prostě s tím neseru. A jako, já nemyslím, že tam potřebuješ, jo, já nejsou tady nějaký guru, ty vole, který má říkat, jak to dělá. Ale jestli se bavíme o humoru, tak se bavíme takhle, já se takhle chci bavit. A prostě to je tiky taká, to je moje osoba. A kdo mě zná, jako z těch nejbližších, od ženy počínají děti a moji blízci, tak mě znají. Já jsem takový v hospodě a jsou tak i před kamerou. Mě to úplně no, jestli to zaplí nebo ne. Protože zase na druhou stranu si myslím, že neříkám něco, co co e, by zas tak strašně vole, někoho mělo pohoršovat, hmm. že bych si za to měl líce, sednout, nebo že bych někomu natolik ublížil. Jo. Tady se krade vole, ve velkým, já nevím, ubližuje lidem, ale prostě tohle je jenom věci, které jsou běžné už dneska v životě. A znova zase říkám tu přehlídku včera. Mně už to nepřišlo ani jako něco, něco zvláštního. Prostě lidi mají rádi vole, stejný pohlaví. Jo, ale a prostě je to tady, já jako neřeším to, ty vole, vůbec mi to jako nezajímá, ty vole. A je to stejný jak s těma Černochama, vole, Cigánama, Japoncama, Větnamcama, prostě mi to úplně jedno, jo. Mě jenom vadí, když prostě se někdo přijde a dělá tady bordel a... Jak říkal Bohuž, pro mě je Cigán jako černo. Tak, no, takže, takže prostě pokud tady budou u nás Ukrajinci, Jo, což je velmi citlivý téma. Dneska taky se o tom bude strašně těžce, dneska musíš bavit. A prostě budou tady normálně pracovat a budou tady s náma chtít žít, protože tam je válka. Když mara vole, já budu ten první, který řekne, jasně ty vole. A pokud sem přijde vole Bulhár, který v Bulharsku bude dělat bordel a bude ho dělat a tady, tak já sorry, já nechci, aby tady ten Bulhár tady prostě dělal hmm. vole. Jo, a to jsou jenom podle mě selské rozum, vole, se normálně snad uh, jako potvrzuje a je úplně mě jedno ty vole, jestli je to fakt jakákoliv náradnost a znova říkám, jak je, jakou má barvu pleti. Takže v té televizi musíš prostě dávat taky bacha na ty témata a samozřejmě i na to, s kým se bavíš, abys prostě ho dneska neurazil. No, samozřejmě pak je tam ten režisér, který to může postříhat, ale samozřejmě taky to nechceš jako všechno, protože... mm chceš taky jako ty lidi pobavit a, a bohužel to obsere někdo i, jak to obsrali ti dva malí kluci, jak já jsem jim říkal Backstreet Boys, tak prostě v obsahli, no tak... Nevzali prostě, to, no, nevzali to prostě, no. Myslím, že to ve finále jako vzali, ale a, jako byli ve fotbalovém prostředí a byli v pořadu, který prostě na tohle je, takže ve finále to vzali, ale vím, že trošku rozhození z toho byli, tak to řeknu. Ale nejenom třeba země, jo, oni možná jako i trošku z těch otázek a celkově si mysleli, že to uh, možná bude víc jako třeba do hudebna nebo nějak hmm. takhle, ale, ale to tak je prostě, tyky taka. No a co teda bude ta bomba příští rok? Ne, to vám kluci nemůžu říct. No, ona totiž není jistá, no. tak mi to vypneme. Ty <laughs> <nám> to řekni. <laughs> ne, to nemůžu. Nemůžu, je to blbý, že jsem takhle nakousil takže... Je, tak je, je to sport? Uh, není to sport, ale... Je to tanec? Ne, takže... <laughs> tak dobře to, to Vaření sezden dopol reichem. začal jsem vařit uh, doma hodně, takže to se věnu, takže to, na to se těším, že mě to dělá radost, takže po Survivoru ještě jsem neřekl, že vlastně mě baví vaření. Mm -hmm. Začínám u věcí, že mě radí jako žena, co do toho mám dát a tak dále ale to co, to, co, chystám, tak říct, říc prostě nechci, protože to zaprvé ještě není, ale určitě tyhle projekty nějakou formou, i to, že dělám jednou za rok nějaký produkt v podobě toho festivalu, mě strašně baví, že si tím jako zase otvírám vevnitř někde svoje nějaké možnosti. No. Pořád zůstává ten počítač, je pro mě svíňa, Jo, psat rychle, nebo jo, prostě je to takový můj ne nekámoš zatím, to zůstává u mě pořád jako stejný, takže tak můžeš diktovat už, ne? Takže jedeš, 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 takhle, no. takže to je jako vlastně i ta angličtina vlastně dneska není pro mě mm. problém, protože jsem zjistil i na tom letišti, jaká je to pecka, že ty jenom namluvíš, vole, ukážeš to, vole, a ona to přečte, vole, a si připadám, že umím logicky, <tějí> a, jo. a můžeš si říkat, vole, dušané, vole, že jsou fakt blbej, to je kurva vole, jo, kdy prostě Ona mě říká něco ohledně zavazadel a já říkám, děvče, já ti vůbec nerozumím, do nic, tak jsem vytáhl překladáčů a řekl jsem jí, že prostě nerozumím, ať mi namluví, co je potřeba a zjistil jsem, že mám o tři kila těžší kufr, no. takže musel jsem zaplatit pokutu a to už nebylo příjemné. Nicméně, jo, tak, tak říkám, víc neprozadím kuci, takže Chce se mě tak chcát, volat, že už prostě bych, bych to ukloval. <laughs> Krásný dvě hodiny my, už tě, žiju, my, tě, my tě, už. My propustíme. Takže moc, děkujeme, teda, že jsi na nás našel čas, i když věříme, že dva to roky není jednoduché. jednoduchý. Já zase budeme držet ne, dva roky. Ty, Jestli vydržíme dáme, dva roky. Dáme příští rok, až, až budeme vědět, <laughs> o co je. Akci. Tak, Budu rád, když budu moct přijít s knížkou, jo, protože samozřejmě budu to chtít propagovat, kde Jistě. to půjde. Takže, takže budu rád, když budu moct vám přinést knížku Vlaceru, a třeba, <laughs> třeba třeba se tam někdo něco dozví a myslím, že to je zase se snažím i v té knížce být takový poučený, aby prostě plno těch fotbalistů si uvědomilo, že vlastně nejde žít z té slávy, jo. On to prostě ty dveře ti to někde lehce pootevře a ty pak to musíš prostě chytit, tak to prostě je. Takže si ne, ne každý fotbalista nemůže myslet, že, vleze do autosalonu a my ti dáme tady dvou litr s panoramatickou střechou, protože zhrál fotbal. Mm. To už jako fakt nefunguje a nejde to ani. Takže ty musíš udělat, tak jak každý v každé profesi, musí být za tebou výsledky a musí vidět tu snahu, že na to máš a pak se možná propracuješ k tomu, že ten šéf ti to služební auto prostě dá. Jako takhle jsem teďka uvedl takový příklad, ale i v té knižce se takhle jako pohybuju na té hraně, kdy se snažím těm klukům, kteří skončí ať už kvůli zranění nebo prostě stářím a nemají ty peníze, tak aby si nemysleli, že to je fakt jako všechno jenom, že někdo zná, on to fakt jako nefunguje, o to víc mám pak jako strach z těch kluků, kteří vydělali peníze a vím, že to hážou ty peníze někam, někam, kde nemají, pak to končí se beberždama a nebo prostě nějakýma problémovýma, centra máť už jsou to různé odvykací kůry, jako odleně alkoholu nebo automatu nebo těchto věcí. Takže ta kniha by měla zase jako pomoc i třeba těm, kteří, kteří jsou na profesionální úrovni a, a, skončí a nemají ty love, nebo si vydělali jenom nějaký peníze. Četl jsem teďka na Pacandu, Jedním dechem teda. Ty vole, ty ho nechceš nechat odejít. Ale jenom jsem to chtěl změnit, no, když o tom mluvíš takhle. To jo, tak ale to je takový smutný pacího, přídech, no. já mám nastavenýho trošku jinak, tím se znám od pěti let a vydal teďka tu knížku, tak tím, že jsem to četl, tak je to hodně po tom zranění samozřejmě, ale my si musíme uvědomit to, že ten pacit to znova nakopl a ještě se dostal do Sparty a hrál Rakouskou ligu, jo. takže tam spíš není problém ani ten zdravotní stav, který ho určitě trápil, to je jako bez debat, a v určité fázi toho života přišel o nějaký Angažmá, který mohl být top a mohl ten jeho život byl někde jinde. A určitě to i ovlivnilo to zranění, jako by pozice toho zakopala, že to byl právě on, kdo to udělal. Nicméně, tam se spíš bavíme o tom, že, že po té lidské stránce s tím moc úplně dělat jako dál nechtěl, což je špatně. A, a teď se můžeme bavit. Je to na psychologa, nebo je to zase téma pro ty ostatní kluky, který takhle budou vyrůstat. Takže, takže u toho Pacio je to takový, že na jednu stranu je ti ho líto a na druhou stranu si říkáš, a co pro to on udělal, víš, takže tam je to taky potřeba říct, že e, je to něco podobného, třeba jak ten Martin v tom Survivoru, tak jako plač, ok, ale co jsi pro to udělal, jako šel jsi na tu odvikačku s tím na ty automaty, šel se poradit s někým někam, jo, prostě ty musíš hlavně chtít sám, Čím se starší, tak je to asi těžší, protože Milan je takový prchlavej, ale měli jsme ho teď v Tikitaka i v rámci toho Proma na tu knihu a na ten celý příběh a myslím si, že se snad jako svým způsobem začal, začíná zvedat. To znamená, má nějakou stabilní práci, má přítelkyni, i si teďka otevřel trošku ten svůj život směrem k těm médiím, takže bych mu přál, aby, aby se to nějak jako vrátilo třeba aspoň pak do fáze takový, že se bude moct třeba jednou potkat se svou dcerou a a třeba jí něco i říct k tomu. No. Takže, takže Milan samozřejmě ten život ve finále po té kariéře měl strašný, abych řekl, jako hodně nepříjemný. Ale je potřeba říct, že tomu šel sám naproti. Takže i jeho příběh může být právě naučný, což je dobrý, že to Milan udělal pro ty ostatní kluky. Ale věřím, že se Milan jako postaví na, na nohy a veme a... už nějakou tu šanci pořádně za si, no. Protože tady by to chtělo už, má na to i věk, no. Tak budeme držet palce a španci, ty se musíš vychcát. <laughs> ty mě už se i přestalo. Bol. Já jsem to tak řadal, jak za s 100 survivors vykonal. Ne, kluci, dvě hodiny krásný. Děkuji za pokec. My děkujeme a, a budeme ti přát jen to nejlepší, ať se ti všechno daří. To šlape, já vám taky a i lidem z Ostravy, z Opavy, z, z, z vole, a, a všechny a tady tyhle nás odebíraj, tady. Hejtaři, vole, žijou, žijou, hejtaři, bez nich to nejde, vole, takže do komentů píšte vole, o nich dvou, vole, jsou to, šulini, černo, černoši, ukrajinci, no, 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 všechny rasy, Takže a Hlavně prosím vás, přátelé, dávejte si bacha na ten selský rozum, ten by bylo fajn, kdyby nezmizel z našich Srdcí a životu a všem přeju. Mějte se krásně ahoj.